Čau. Čau, čau. Jaký si mal deň, Davide? Jako v poslední době je vždycky docela náročný, protože nevím, jestli víš, narodila se mi dcera minulý rok, kompletně se mi vlastně změnil život, mám novou přítelkyni, ta má ještě dvě děti, takže já jsem šel z nuly na 100, celý život bez dětí a v 47 najednou mám tři, jsem komplet přestěhovaný z Prahy do České Lípy, máme ještě velikýho psa, takže je to náročný, no moc toho nenaspíš, protože malá se budí a dělám mlíčka v noci a ten veškerý volný čas tady mám, tak se snažím být s ní, no taky, takže i vařím, snažím se prostě pomáhat, no, jako ten táta správný. Jasné, jasné, rozumiem, rozumiem, super. Dobre, dáme rýchle organizačné a keď tak potom začneme pomaličky, aby nám tie témy ubudali, čiže pokiaľ máte na Davida nejaké otázky, dole máme taký otáznik v krúžku, tam treba kliknúť, napísať tam otázku na Davida, posledný bod máme diskusiu a chat, čiže všetky otázky budeme zodpovedať na konci potom tam. No a tí, ktorí tento podcast neuvidíte celý, tak vždycky už to poznáte, zajtra 18.00 na YouTube, na Ultimate Carb TV a takisto aj na všetkých hudobných platformách, jak je Spotify, Anchor, Google Podcast, Apple Podcast a podobne. Proste môžete si to dať do sluchátek a počúvať aj tento podcast s Davidom. Dobre, môžeme ísť na to? Samozrejme. Mojím dnešným hosťom je človek, ktorý sa najviac ukázal, alebo teda v mojich očiach presadil v projekte Carb Time. Je to človek, ktorého meno bolo spájané so značkami ako je Imperial Bites alebo Rich Monkey. Aktuálne teda distribútor viacerých kaprárskych značiek na náš československý trh. Dámy a páni, privítajte môjho dnešného hostia Davida Fošta. David, čau. Ahoj, ďakujem za pozvání, hlavne, především. Není vôbec za co. Ja ďakujem teda za čas, že sme sa teda nejak zladili a našli ten spoločný termín. A dobre, tie otázky sú, také tie prvé dve, tri, štyri otázky sú na každého rovnaké, aby sme si teda trošku prešli takouto tvojou kaprárskou cestou a tými tvojimi začiatkami. A kto teba, David, priviedol k rybám, potom ku kaprárine, ako si sa dostal a kde prvýkrát si pričuchol k nástrahe menom Boilies? Tady je to naprosto jasný a ta odpověď je úplně jednoduchá. Byl to můj otec, který byl rybář. A já jsem už jako malej, rodiče se mě hodně věnovali, takže já už jsem v 5 letech vlastně uměl číst a psát, a už jsem v 5 letech četl si Starce a moře a s tím tátou už jsem vlastně od malinka chodil na ryby. Začalo to tou klasickou cestou, prostě chytáním nástražních rybiček a pak jsme byli z Hronova, kterým teče řeka Metuje, která tehdy byla plná pstruhů, takže jsme chodili vláčet. Samozřejmě nejdřív jsme museli nachytat ty nástražní rybičky, takže to fungovalo buď do čeřínku, samozřejmě jsme chytali, anebo ty hrousky jsme chytali normálně na spláveček nebo na brčko. A táta z nich pak dělal bocásky. Samozřejmě tenkrát ta slunka ta byla jasná, jako jo, když jsme měli slunky nějaký, tak to bylo tutovka. Z těch hrousků jsme dělali ocásky, takový vázalo se to tenkrát, se zajišťovalo, aby se to netřepilo tou lékařskou nití, vlastně, co se používala na šití, který jsem měl pak dlouhodobě kladný vztah, protože vlastně tohle to byla pak dál moje první rybářská šňůrka. Jo. My jsme, Hrnov je asi 16 km od údolní nádrže Rozkoš, takže ta cesta z těch rybníčků a z té řeky okolo toho Hrnova vedla potom na tu Rozkoš, která, já jsem se narodil v roce 1974, to znamená, že už v těch 6 letech už jsem na té Rozkoši s tím tátou byl a měl jsem možnost vidět samozřejmě u těch rybářů vedle, který tam byli, lov těch velkých kaprů, protože Rozkoš v té době, Rozkoš, Orlík 70. leta minulého století byly vody, kde se chytali trofejní kapři. Když by se dneska podíval do starých časopisů rybářství, to myslím, že byl v té době československý vlastně časopis rybářství, tak úplně poslední stránka byly úlovky nej-nej a opravdu ty velký kapři byly převážně z Rozkoše a Orlík. Tam se vyhrávali že nějaký zlatý, stříbrný, bronzový odznaky a ty kapři pocházely tady z těch dvou přehrad a z té Rozkoše si myslím ještě víc a vlastně dlouhodobě tam byl držený český rekord, který se chytil v roce 1978, což byl kapr 29 kilo 18, myslím, že měl, ulovený na Kukořici a to byl opravdu dlouhodobý český rekord ulovený na svazových vodách. Jo, takže díky tomu
I vlastně tímhle tím se formoval ten vztah k té kapražině, protože já už jsem u toho vyrůstal jako malej. Samozřejmě tenkrát jsem, tím, že jsem byl mrňavej, tak jsem nebyl schopný tak daleko házet. Úplně jak jsem, když jsem byl malej, já mám opravdu povolenku od 6 let. Když jsem ji mohl mít, tak už jsem ji měl. A tak mi to nahazoval táta, protože tam byly potřeba krmítka. Na té rozkoši to opravdu tenkrát bylo a říkalo se to by ti potvrdilo spousta těch lidí, kteří tam jezdil, jako Jirka Drahorádu třeba, že ten metr, o ten metr, co se dostal dál, byl většinou centimetr na rybě. Jo? Takže opravdu ty velký kapři většinou chodili z velké dálky, ale my jsme tenkrát s tátou samozřejmě fungovali trošku na jiných nástrahách. Táta miloval buryzony, já jsem se v tom moc ještě neorientoval v těch nástrahách, takže jsme tam spali buryzony a samozřejmě dneska vím, že i to byl ten důvod, proč jsem třeba nechytal ty větší ryby, protože na ty buryzony to bylo v dobách rychlovka. My jsme si fakt zachytali, jo, že těch ryb bylo strašně moc, kaprů, ale byly to menší ryby. Já jsem pak do toho začal pronikat, až jsem samozřejmě začal být starší. Jezdil jsem na ty ryby sám, já jsem jezdil na kole na rozkoš těch 16 kilometrů. Tam jsem měl u pana starosty domluveno, že na seníku u něj si můžu nechávat vývou, protože jsem se musel večer vracet, naši mi tam ještě nenechávali spát. Přes noc, takže jsem to hodil na seník a ráno jsem ve 3 hodiny třeba vyjížděl zase, jo. Jsem těch 11 jsem byl večer doma a takhle jsem tam jezdil jako třeba i z ní v kuse. A prvního většího kapra jsem tam nekrát uvel na perník, to byl perník na strouhání, a to byla první větší ryba, kterou jsem tam ulovil. No a s tím bojilý jsem pak, my jsme věděli, jezdili na rozkoš, jezdili tenkrát už i anglický rybáři, o kterých se vyprávilo, já jsem je teda nikdy neviděl, ale vyprávilo se, jak přijeli. Měli dlouhý surfový pruty a přijeli ulovit šupináče přes 10 kg, což tenkrát ta 10-kilová hranice byla taková ta magická. Dneska je to samozřejmě posunutý úplně jinde, ale tenkrát to bylo takhle. A házeli daleko a měli tam to bojovíc. Ale že jo, zase jsme to přenášelo z huby do huby, takže někdo říkal takhle, někdo takhle. Já jsem tu kuličku prvně našel v Hornově právě v drogérii u Pavelku a byly tam vanilkový a kuličky prodávalo se to v pytlíkách, co se v nich dřív, no, co do nich dává hulení, že jo, třeba na těch pytlíkách prostě bylo 10 kuliček bojovisu, bylo tam vanilkový a jahodový. Jsem to viděl, jak jsem se to vzal, že ho mazal jsem na ryby. No, podíž byla v tom, že to bylo dost tvrdý a to samozřejmě píchal na háček, takže jediné, co mi napadlo, bylo provrtat to tím háčkem a dát to jako, že kukuřici nebo hrášek, když jsme chytali, jsme to dávali, nechávali jsme koukat jenom tu špičku. No, co následovalo, asi duší, že prostě měl jsem záběry, ale prostě sekal jsem to prázdna, že jo, protože jsem to jaksi neprosek. No a až pak později mi to někdo vysvětlil a začalo teda to, že jsme vlastně si pořizovali ty šňůrky, co s nimi šijou v nemocnici lidi, a to byly naše první šňůrky na tuhle tu vlasovou montáž a tím jsme tak nějak začínali. Já jsem tenkrát chyt svého prvního kapra na bojlí, já si myslím, že to bylo ještě bojlí od Jardy Vítka tenkrát nějaký. Já jsem to bojlí viděl poprvé někdy v roce 92. To jsme začínali, ale kapra, říkám, záběry jsem na to měl, kapra jsem na to neudělal, pak jsem byl dlouho v Anglii, jsem žil a vrátil jsem se někdy v roce 1997. Tam jsem už se začal koketovat s hudbou, protože jsem začal dělat DJ, že tam následovaly nějaký divoký roky, že jsem se tomu rybaření až tak úplně nevěnoval, ale na ten bojlí jsem samozřejmě chytal, asi, že první ryba přišla někdy v roce 1998, chytce na to bojlís. Keď si takto odbočil od tej kaprariny, že teda si trošku DJ-ov, ale k tej hudbe a tak, tak potom jak si sa k nej vrátil naspäť? Čo sa stalo? K kaprařině. Tak já jsem tu kapračinu nikdy neopustil a samozřejmě já jsem tím druhým mým velkým koníčkem, kromě toho rybaření, vždycky byla hudba. Já už jsem vlastně na Gimplu jsem založil kapelu, hrávali jsme tenkrát, jezdili jsme s Mňágu až Dor, se třema sestrama, z Dořady, s takovýma kapelama jsme hrávali. Hrávali jsme po klubech, už v 17 letech jsem si takhle tím prošel, s tím, že jsem pak hrál na kytaru i v té Anglii, kdy jsem tam odjel. Já jsem šel na vysokou, přerušil jsem výšku, jel jsem do Anglie ještě studovat. A paradoxně teda, což mě dneska hodně mrzí, jsem v té době, já jsem tam odjížděl v roce 1992, myslím, do té Anglie a mě vůbec nenapadlo, ani mi to nikdo neřekl, že v té Anglii jsou vlastně taky kapři. Takže já jsem v Anglii rybařil, ale jezdili jsme na moře a vlastně už tehdy jsem měl tu možnost navštívit nějaký ty vody ikonické, které tam prostě jsou, ale já to nevěděl. Mě ta Anglie přišla prostě studená, chladná a vůbec mě v té době nenapadlo, ani mi to jako nikdo neřekl, že bych tam ty kapry mohl chytat.
Takže tam jsem skutečně, jsem se tam staral, jsem se tam o děti, maloval jsem tam pokoje, hrál jsem v té kapele a jezdili jsme rybařit na to moře, kde chytali tresky, platejze jsme tam chytli nějaký a já jsem pak začal v roce 94 koketovat s elektronickou hudbou a pak vlastně, když jsem přijel, protože už taky teda, vlastně nesenal jsem k sobě muzikanty, my jsme měli kapelu s klukama z Gimplu a jak jsme se rozutekli na ty školy, tak pak jsme to nějak jakoby zkoušeli dát zase dokupy, ale už to úplně nefungovalo a já jsem se rozhodl, že si prostě pořídím gramofony a začal jsem hrát z desek, začal jsem hrát house, začal jsem se vlastně věnovat zaměstnání, kterým jsem se pak věnoval skoro 20 let a to byla hudební produkce ve smyslu toho, že jsem pořádal prostě veliký akce. Samozřejmě jsem i DJoval, DJoval jsem po celé Evropě, v podstatě jsem projel, hrál jsem opravdu v mnoha zemích a mám na to krásné vzpomínky. Ale zároveň jsem pořádal velikánský jakoby akce houseový. Spolupracoval jsem dlouho třeba s Daru Rollins, my dělali produkci a staral jsem se v Praze vlastně o klub Radost FX, který vlastně ve své době patřil mezi 10 nejlepších klubů světa a tam jsem pracoval tuším 14 let nebo 15 a dělal jsem tam produkci a marketinga a DJ zároveň rezidentního. Ty vole, tak to je husté, to jsem vůbec netušil. Tak už to víš. A keď som prechádzal tvoj profil a teda zisťoval si na teba nejaké infošky, tak ty nielen, že teda tam máš príspevky aj teda z rýb a z kaprariny a podobne, ale máš tam aj príspevky také tie s autami, takými klasickými americkými autami. Si nejaký zberateľ, alebo to obľubuješ, alebo? Hele, to byla taková věc, kterou jsem si chtěl od malinka splnit. Od malinka jsem sbíral angličáky a tyhle ty americké auta mě zajímaly úplně nejvíc. Takový ty koráby, prostě silný auta. Já k autům v dnešní době nebo tím současně nemám absolutně žádný stát. Mám samozřejmě auto, mám transportéra, prostě, který ho potřebuju na obchod, to vůbec prostě furt něco nakládám, furt něco vozím na ryby, ale jinak mě ty auta nějak jako nebaví a to byl takový můj sen, který se mě podařilo si prostě splnit pár let zpátky, takže mám nějaký auta americký starý a myslím si, že krásný. A teď vlastně jsme ještě dali dohromady, jsem požádal i klukama z jednoho jestli Bold Eagle Garage. Jsou to kluci, kteří se zabývají renovacema automobilů a vozili samozřejmě ty americké auta, abych jim pomohl nějak s tím dovozem. Tam byl třeba jazykový problém nějaký, já anglicky mluvím velmi dobře. A to, tak jsem se do toho ponořil a udělali jsme takovou firmičku prostě malou a začali jsme vozit nějaký auta. Pokud tě to tak zajímá, tak třeba americký automobily klasický, cena klasických amerických vozů vzrostla za posledních 10 let o 468%. Za poslední rok to bylo 23%. A ta doba aktuálně tomu nahrává, je obrovská inflace, nikdo neví, co se bude, ale lidi opravdu začali řešit nejhorší, co můžeš udělat, je mít peníze na účtě. Takže opravdu ty klasické auta jsou pro spoustu lidí krásná investice. Pro mě samozřejmě já to nebral nikdy jako investice, já jsem to bral jako zábavu a koníčka, miluju ty auta prostě a pro mě je úžasný vůbec, že teďka mám tu možnost, že ty auta sem prostě vozej a já můžu u toho, když přijedu a můžu se na ně aspoň podívat a třeba si do toho sednout, takže jako nic extra od toho neočekávám, ale tohle je prostě další z mých takových splněných snů, že se v tom můžu nějak pohybovat, můžu v tom nějakým způsobem pomáhat a já jsem z toho nadšený, jako jo, opravdu to je paráda prostě. To je mega, super, super. No dobre, vraťme sa teda naspäť k rybám. Zdraví. A zdraví. Vraťme sa teda naspäť k rybám a skús teda nejak tak priamo naviazať na to potom, jak to teda pokračovalo, teda ten DJing a už teda, jak sa to preklopilo po roku 2000 a potom teda, jak to ďalej pokračovalo. Tak už to pokračovalo, já si myslím, že jsem ve chvíli vlastně, kdy se nějakým způsobem jsem se přeorientoval na to boilí a to byl pak ten rok, toho, ten 98 a pak tak už jsem se té rybařině věnoval pravidelně té kaprařině. Začal jsem rybařit na řekách, dostal jsem se na Vltavu, dostal jsem se na Labe. Ta Vltava tenkrát, kde jsem kousek od ní bydlel, takže pro mě byla hodně zajímavá. Poznal jsem tam i spoustu zajímavých přátel, se kterýma se vlastně přátelím dodnes. I tady, jak jsem se přestěhoval prostě s kamarádem, kterýho tady teďka mám, který mi hodně pomáhají i v práci. Tak jsme se potkali na Vltavě a ty řece jsem se velmi věnoval.
Samozřejmě jsem zjistil, že lov těch trofejních ryb na té Vltavě není tak jednoduchý. Tam je prostě problém s tím, že ta Vltava je hodně studená, tím, že je vlastně napojená na tu vltavskou kaskádu. Tak ve chvíli, kdy se promění nějakým způsobem počasí, začne pršet, začne se zvedat voda, tak ty kaskády začnou upouštět a samozřejmě do té Vltavy se pouští spodní voda, která ji velmi rapidně ochlazuje. Takže tam je problém s tím, aby se ty kapři třeba vytírali. Já jsem chytal hodně ryb, což bylo zajímavý, který byl jako extrémně tlustý. A jsem se vždycky říkal, když se dostanu na rybu, já nevím, přes 80 cm, že bude velikánská a tlustá, ale nebylo to tak. Mám třeba kamaráda, který má chatičku u Vltavy, který si ty vltavský kapry dlouho monitoroval. Opravdu, to je zajímavá věc. Tam byly ohromné přírůstky těch kapr. To bylo třeba 2,5 až 3 kg ročně. Rostly ty kapři i do dílky, chytali opakovaně do délky, já nevím, 75 cm, dejme tomu těch 10 kg, a pak už ji nikdy nechytil. A máme takový pocit, jestli ty ryby jako to nějakým způsobem necítí, ta Vltava se samozřejmě pak už, ta pražská se posouvá, že jo, a vlívá se pak poměrně nedaleko do Labe, to už jsou nějaký dva úseky, jestli ty větší ryby potom prostě nesjíždějí třeba do toho Labe, jo, se nemizej, ale jemu se podařilo tam ulovit, má tam chycenýho 18 kg kapra šupináče a liste 16 kg, to jsou nádherné ulovky. Já jsem letos, v loni vlastně během toho natáčení, si myslím, měl taky rybu možná 14-15 kg, měl jsem u podběráku a spadla mi na té Vltavě. A to už jsou jako hezký ryby. Jo, slyšel jsem samozřejmě, každý rok se tam nějaký velký ryby chytějí, ale i když jsem to procházel a jeden čas jsem se té Vltavě tenkrát fakt hodně, hodně věnoval. A to množství těch malých ryb na tu jednu velkou je tam prostě strašně moc, takže opravdu těžký se na ně dostat. A pak samozřejmě, takže to byla spíš ta Vltava rozkoš samozřejmě a tím, že jsem vyrostl na té rozkoši, tak mě přitahovaly hlavně velké vodní plochy, takže o tam jsem se vlastně nějakým způsobem přesunul na Mušov, se kterým musím naprosto čestně říct, seznámil Aleš Moc Rafan a Aleš Vondrlík, který mě tam v podstatě ukázali, jakým způsobem se tam loví, seznámili mě se spoustou věcí. A dělali si mě srandu, protože mě jako chtěli mě jako draka, a drželi mě prut prostě na tom, na břehu a v Tereze tenkrát ještě, což nechápu, že jsem v těch vlnách do této lodi byl schopný vlíst, prostě to byla laminátka lehká ve vlnách a v tom jsem tam zavážel prostě a lítěl jsem tam po Mušově a pak jsme tam jezdili ještě s kamarádem spoustu dalších let, takže ten Mušov pro mě byl zcela zásadní. To byly nějaké léta 2004, 2005, jsem jezdil, pak jsme se začali už taky zaměřovat na zahraničí nějakým způsobem, jezdili jsme do Maďarska, Francie, Itálie, tyhle ty země jsme procestovali, no. Hej, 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 super. I na ten kontinent jsem se dostal. Tady byl tam mimochodem opravdu úchvatný, no, to je nádherná voda, tam jsem se hrozně chtěl vrátit pak ještě, ale tím, jak se tam změnily ty pravidla trošičku a taky jsem samozřejmě zestárnul už nějak, tak jsem trošičku línej a absolvovat tyhle to martyrium tam, kde se musíš každý večer zbalit prostě a ráno to rozbalovat. A tam to už úplně nejsem. No. Já jsem to někdy aj postrehol, ale přece len tu otázku dám. David, ty si čisto kaprár, alebo sa veduješ sem tam někdy aj nějaké jiné rybolovné technike? Já samozřejmě vyrostl jsem na tý vláčce hodně. Vláčku jsem jako miloval a dlouho. Do těch 15 let, než jsem vypadnul vlastně z domu nějak, tak jsem hodně vláčel, ale pak jsem se fakt přeorientoval úplně a jenom na tu kaprařinu, ale je to tak 2 roky zpátky, kdy jsem se díky Lukášovi Grofovi dostal k muškaření a začal jsem muškařit a musím říct, že mě to hodně naplňuje. Vytáhl jsem znovu i vláčák, jezdím teda chytat pstruhy hlavně, který mě baví. A to je jeden z těch mých cílů třeba na ten rok, protože už toho času tolik nemám tím, že mám tu rodinu. Myslím, že to všechno opravdu převrátilo na ruby úplně. A i to, že jsem vlastně přišel na to, že se dá zase jít na ryby, prostě vemeš prut, vemeš tašku, hodíš si to přes rameno, jdeš a máš vystaráno na celý jako odpoledne. A hlavně je to aktivní způsob rybaření, že u té kapařiny už jsem toho zažil dost, už myslím, že jsem nachytal dost a opravdu jsem potřeboval trošku provětrat i s tím, co se v té kapračině prostě v této době děje a všechno, tak prostě vypadneš, jedeš někam, nepotkáš človíčka, jdeš vodou,
V tom Hronově jsem si prolez tu metu, na který jsem chytal fakt jako malý kluk a šel jsem na ty místa, tam je to úplně zarostlý, tam prostě místa, kde jsme chytali ze břehu, to už neexistuje. Jo. Tam jsem šel vodou v prsačkách a vzpomínal jsem opravdu, ty tuně tam jsou samozřejmě pořád. Jo, a bylo to opravdu jako zážitek a jsem se hezky zachytal, a nechytil jsem nic velkého, ale krásně jsem se zachytal na mouchu tam a bylo to parádní, takže tohle to, jak ta vláčka na ty pstruhy, tak ta muškařina mě opravdu baví. Super, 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 OK. Dobre, poďme teraz ešte pred tou témou carp time. Mňa by veľmi zaujímalo, David, kedy začala nejaká tvoja prvá spolupráca, alebo teda nejak si sa tak začal angažovať do tých značiek kaprárskych? Ktorá bola prvá a kedy asi približne v ktorom roku to bolo? První byl Hotspot Design. První byl Hotspot Design, myslím, že to bylo 2012. Bylo to v době, my jsme nějak v té době s Davidem Mariskem, s Mardou a Markem Kvaltínem, který bohužel tragicky zahynul, zakládali portál carpfishing.cz, který bohužel dneska je jako v hrozném stavu a radši bych to vypnul. Možná to jako brzo udělám, už jsem se na to chystal a nějak to musím předělat, ale bohužel pak jsem na to zůstal sám. A absolutně jako časově jsem to nezvládal, ale ty svý roky nějaký to mělo hezký, že to opravdu fungovalo. A v té době nějak jsem měl, ušetřil jsem nějakých prvních, já nevím, 200 tisíc a nějak jsem narazil na značku Hotspot Design. Tenkrát oni měli takový drsný věc. Měli to fakt jako hezký, ty první věci byly tam no-kill, jo, jakože nezabíjet ty ryby, prostě a bikina no-kill s takovým zeleným tím. A v té době on to tenkrát hezky okomentoval Honza Hubka, že je to konečně oblečení, ve kterém, když rybářské oblečení, ve kterém, když vylezeš na benzínku, tak tam vypadáš jako úplný kretén. A byla to jako v podstatě pravda. Oni opravdu začali ten hotspot, do té doby se skupoval oblečení bez nápadu, v podstatě bylo zelený, jo, nebo nějaký kamufláži, ale oni tomu dali ten design, ty Italové. A myslím si, že je to jako opravdu zcela zásadní firma ve vývoji, stejně tak jako Rich Monkey, třeba se myslím, zcela zásadně ovlivnili rybářskou gastronomii. A že od té doby, co prostě přišli na trh s jejím toustrem, tak lidi přestali, vyházeli z batohu paštiky a začali vozit prostě nějaký normální jídla a konzervy tak a vařit se na těch rybách, tak Hotspot Design udělal takovou revoluci trošičku v tom oblečení, že přinutil i ty rybářské firmy přemýšlet nad tím designem a že vlastně ty rybáři, jak řekl Hubka, nemusí vypadat jako kreténi, ale můžou se prostě normálně oblíknout. A jo, nám se to krásně prodávalo z začátku, opravdu i dneska se to prodává, i když třeba už to není úplně moje krevní skupina, je to spíš pro ty mladší, ale tam s tou firmou mě od začátku pojí i krásný jakoby osobní vztah, jsou to Italové a Itálii miluju, mám tam spoustu kamarádů, Marta Bertáliu, rybáře taky perfektního a ty majitelé, ty firmy jsou úplně bezvadný, takže se navštěvujeme a jedeme si zavláčit Black Bassy třeba, když tam jsem, nebo něco takového. A jako opravdu, říkám, to je opravdu dneska to je pro mě dost osobní jako záležitost s tím hotspotem. Tam ty vztahy máme naprosto výjimečný, pohodový, přátelský. Takže tak. Takže hotspot byl první, abych to jako dokončil. Hotspot byl první. Super, super, super. To jsme se už dostali teda do roku 2012 a tak. Tam k tým všetkým značkám se teda dostaneme, aj tým novším, aj tým, které jsou, aj které boli. Ale pojďme teda na takú tú najväčšiu tému, a to je carp time, aspoň teda na to mi chodilo teda od ľudí najviac otázok. Mm-hmm. To je princezna jedna moje. Ahoj. Mm-hmm. Poďme na ten carp time. Povedz mi, David, kedy ti vznikol v hlave takýto nápad, že teda také niečo spraviť, takúto reláciu, dostať to priamo až teda potom do televízie a celé to tak skús hodnotiť a hlavne potom na konci skús povedať, že čo bude s Carp Timeom, lebo na to chodilo strašne veľa otázok, či bude, kedy bude, ako bude. Viem o tom. Hele, ten nápad nevznik vlastne ani úplne, když budu naprosto upřímný, tak nevznik v mý hlavě. Ja som sa tenkrát potkal s klukem, ktorý dělal na televizi Slovak Sport. Oni mě nějak kontaktovali, jestli bych nechtěl reklamu v televizi prostě. A já jsem se potkal, Marek Malý se jmenoval, takový dlouhohlasej kluk. A
Já jsem v té době měl v hlavě myšlenku časopisu Kaprašského, protože mě začalo mě zajímat focení, začalo mě, no viděl jsem, jakým způsobem se to tady nějak jakoby dělá a přišlo mi, že bych to mohl udělat líp. A takže jsem říkal, že budu do časopisu, ale tím, že tenhle ten kluk se pohyboval v tom televizním prostředí, tak mě řekl vlastně pohoď, natočíme pořad. No. A jsem řekl, tak jo. A natočili jsme, první jsme natočili takový totální paskvil někde na Zempínský Šíravě, myslím, že to bylo, až tam byly závody, jsme tam byli něco natočit, točil, on se hnal nějakého kameramana a pak vlastně střídala to prostě nějaká podivná agentura a to se opravdu nepovedlo. To byl takový nultý díl prostě Car Timeu. A když jsem to viděl, tak jsem se úplně zhrozil, že si, takhle to prostě dělat nejde, to se musí dělat jako úplně jinak a dal jsem to prostě do svých rukou s tím, že jsem se dostal k zajímavý partě Life Report, což jsou kluci, který v té době už měli něco za sebou, ale dneska už dělají opravdu velikánské věci, jsme nějak vyrostli jsme spolu. A začali jsme dělat ten Car Time s tím, že původně to byla věc, kterou ty původní Car Timey byly, že vlastně se prodával se prostě čas nějakým firmám, v podstatě byl to takový jakoby teleshopping, jo. Dneska mě dost zaráží, když mi třeba lidi píšou nebo volají, že dneska je to teleshopping, mě přišly ty, a že se vracejí k tomu, jak skvělý byly ty díly předtím, ty první, a tento opravdu byla tam samozřejmě kvůli sledovanosti veliký, a že jsme tam měli opravdu pak díly, které měly přes 100 000 shlídnutí, jako jo. To pro mě mělo nějaký smysl finančně asi jako taky. Ale tím, že se to takhle škatulkovalo a dávalo se informám a ty firmy tam měly nějaký 15-20 minut prostě pro sebe, bylo to takhle škatulkovaný, ale zase samozřejmě pak se to nazdílelo, že ho dali se to na svý profily, takže ta sledovanost padla dohromady. Bylo to veliký, ale pak jsem zjistil, že jsem v té době vlastně vozil Richmanky a dostali jsme se prostě do stavu, že jsem točil něco pro Mivardy a tam začali vytahovat světýlka, který okopírovali od Richmanky, že jo, to samý Nikl světýlko najednou měla powerbanky a jsem říkal, ty vole, jako máš tohleto zapotřebí. Takže jsem to vlastně celý stopnul. Tohleto, já jsem říkal ještě nějaký vystoupení takový, který se mi nelíbilo s jednou firmou a tak jsem si řekl, tak to takhle nebudu dělat a v té době nějak začala spolupráce mezi mnou a společností Hobige, konkrétně Lukášem Grofem. Stali se z nás opravdu, si myslím, jako velký přátelé dneska a myslím si, že to je opravdu jeden z mála opravdu slušných a férových lidí tady v tom biznesu. Za což se ho nesmírně vážím a udělal na mě prostě ohromný dojem i to, jakým způsobem ta firma funguje, jakým způsobem jsou tam ty lidi spokojení, kteří tam pracují. Je to prostě firma zvrchlaví, oni jsou z hor, je tam prostě taková zvláštní pohoda a prostě jedou si svoje, funguje jim to a my jsme jim vlastně svým způsobem s Car Timem, tenkrát oni mají svoji značku Giants Fishing, kterou asi znáš, a já si myslím, že jsme jim s Car Timem hodně pomohli tuhletu značku nakopnout. Mm-hmm. Tenkrát. A samozřejmě pak do toho začali šlapat, už začali představovat spoustu jakoby zajímavých produktů oproti tomu, co to třeba v té době bylo. A takže jsme se s Lukášem dohodli, že vlastně on jediný bude ten člověk, protože ten mi tam nekonkuroval, děli se svoje věci, že já si vezmu tu svoji část, kdy si odprezentuju svoje produkty a Lukášovi nechám tu další část a samozřejmě Lukáš to nějakým způsobem podporoval finančně, protože to bylo hodně drahý, jako opravdu my ty kartány, to točila parta profesionálních kameramanů, zvukařů, všeho, to nebyla úplně sranda a stříhalo se to, že jo, Michal Guliáš, herec, k tomu nahrával profesionální komentář, takže takhle to bylo několik let s tím, že pak jsme se zhádali do mrtva úplně a začal jsem se to točit sám. Takže to byl Car Time, už teď přesně nevím od jakého roku, 2017 možná, pak už jsem se ty díly točil sám, ještě mi tam pomáhal vlastně Robin Lev s nějakýma dílem, ale pak už ty poslední díly, to už jsem se opravdu točil všechno sám. Husté, super. A Car Time,
z tvojho pohľadu, jak bude pokračovať, alebo je na konci, alebo... Musím říct, že pak i Kuba Fabián tam samozřejmě se mnou jezdil, nějaký díl Áno. jsme dělali s Kubou ještě, jo, to zase, abych se zase nejde přechválil, tak to ne. No, Kartan, já to říkám každý rok, že budou díly nový, ale ty práce prostě bylo tolik, samozřejmě, že jsem řešil nějaký osobní věci, že jsem se rozváděl, do toho teď nová rodina a zjistil jsem, že prostě opravdu na prvním místě dneska pro mě je ta rodina. Úplně. Jak jsem to nikdy pořádně nezažil, tak teď to prostě zažívám. A je to těžký, mě to Verča moje říkala, že prostě až se tam malá narodí, že od ní nebudu chtít odjet a opravdu to tak je, já nevím, jestli máš dítě, Mám. ale tak prostě vidíš, kolik, jaký je mezi náma věkový rozdíl, ale možná zažíváš to stejný. Já starý pes jsem se úplně zbláznil prostě z malý holčičky, která se nám narodila. Máme to fakt jako bezvaný vztahy tady všichni i s ostatníma dětma a mě se od nich prostě nechce. Mě se od nich prostě nechce. A navíc, že jsem vlastně byl poslední dva roky vytížený tím dalším projektem, o kterém jsme spolu taky mluvili, což bylo natáčení pro českou televizi a ten pořad za rybami po Česku, který zase vzniknul tak, že ta parta Life Report, se kterou jsme se zhádali, pak jsme se zase dali dokupy, mi vlastně nabídla možnost, že Česká televize by měla zájem o nějaký takovýhle projekt o rybách. Takže slovo dalo slovo, ujala se toho paní režisérka Jana Škopková a natočili jsme šest dílů rybářských, které nejsou jenom o kapračině, jsou tam jako tam vláčka, to takový pelmel všeho možného s tím, že to vlastně vzniklo v době té pandemie bláznivý, tak se tam nějakým způsobem implementovala i propagace nějakého cestovního ruchu, jako v uvozovkách, když to řeknu o té České republice, takže jsme vždycky tam, kde jsme jeli na té ryby, tak se to spojilo s návštěvou nějakého zajímavého místa, který se tam představuje, takže je to takový, je to opravdu, jako jsme si tam milí, jo, ne, nechci, aby lidi čekali nějakou prostě jako brutální kaprařinu nějakou, je to opravdu příjemný, hezky to plyne, kolegům mi tam dělal Milan Enčev, což je takový fajnovej chlapík, bodrej, prostě, který tam měl tu úlohu toho žáka, takového nějakého rybářského, který se ptal a který samozřejmě provádí pak ty lidi po těch pamětihodnostech nějakých nebo po těch zajímavých místech, které tam jsou a namluvil k tomu krásný komentář, protože on opravdu mluví nádherně. Super, super. Čiže je to niečo také, konečne sa na obrazovkách televízii zobrazia niekto iný než Kuba Wagner. Jo, jo, presne tak. Kuba super. Wagner. A mňa by zaujímalo, jaké miesta ste napríklad navštevovali počas tých šiestich dielov? Ja sa mi to hlava řekne, tak byla to Rozkoš práve, Přehrada, pak sme byli na Lipně, a pak jsme byli na Orlíku, na Pálavských jezerech, na Vltavě a na Labi. Všechny ikony, no. No, tak nějak ikony, on to nebylo ani ikony, spíš jsem se snažil jet na vody, který aspoň trošku znám nějak, nebo máme možnost tam nějakého zázemí, což třeba v případě Orlíku byla paráda, že už jsme tam byli na podzim a Jarda Kučera vlastně z Chyť a pusť má na Orlíku houseboat, takže jsme tam měli zázemí v podobě toho houseboatu, protože ono, jako když jsem si točil card timey, tak jako pro mě nebylo problém se píchnout někde do bahna a bejt tam týden, ale když prostě táhneš štáb, kde je prostě 8-10 lidí a navíc samozřejmě režisérka paní, která ti prostě v bahně někde spát s tebou prostě nebude. Takže je nutný trošičku improvizovat a musíš to prostě řešit trošičku jinak, než bys to třeba řešil normálně. A je to trošku něco jiného. A v podstatě dostáváš se do situací, kdy v podstatě máš chytit rybu na povel. Jo. Je to, to vlastně něco jiného. Jako nebylo to samozřejmě tolik času, jo, ani na to nebyl žádný jako rozpočet takový, aby jsme si mohli dovolit být někde prostě v pohodě dlouho nějak. Prostě je to, není to, jak se tady zmiňoval to jméno, to jedno rybářský, tak není to tak, že se prostě ryba chytí na poslední chvíli, jo, za každou cenu. Prostě tenhle ten pořad ukazuje tu rybařinu přesně takovou, jaká je, že se to prostě nemusí vždycky povíst, nemusí se chytit ta velká ryba. Prostě je to tak, jak to je a tak, jak to bylo v reálném čase na reálném místě. Prostě tak to je, prostě tak je to natočený a lidi se na to budou moc podívat. Super. Čiže nejšli jste podle scénaru, jak teda se chodilo kedysi.
Ale nebyl to, ale jsem si to, jakoby, scénář nějaký jsem napsal samozřejmě na začátku, ale ta realita je pak prostě nějaká trošičku jiná, jo? Že jsme, ty destinace se držely toho scénáře, ale fungovalo to prostě tak, jako když jsem natáčel ty car timey nějak, že se prostě přijelo se k vodě a vidělo se, jo? Jak to bude. A nevyšlo to vždycky, třeba na Pálavu jsme přijeli jednou, tam jsme se pak musel ještě vrátit, protože jsme přijeli v dobu, kdy to prostě nešlo, to byl tam sliz prostě šílený, já jsem ani nemohl stáhnout montáže prostě, jo. Tam bylo tolik prostě nějakých řas šílených a chcíplejch ryb a všeho, že než jsem se k té montáži ze břehu dostal, když jsem to jel převíst, tak jsem to musel tu šňůru 4x, 5x ustřihnout, sundat to s něma, navazovat to zpátky, to prostě nemělo cenu, jo. To bylo úplně jako špatně, jsme chytili opravdu víkend, jeli jsme na víkend a chytili jsme víkend asi nejhorší v roce. No a tak to taky samozřejmě bude, pak jsem se tam vrátil, tam jsem, jako na Pálavě jsem nic zázračného nechytil, na jiných místech jsem třeba měl kliku docela, si myslím, ale na té Pálavě, kde jsem si myslel, že jako chytím pěknýho kapra, tak tam se mi to nepovedlo. Hej, hej. Kedy to ľudia budou moc vidět v telke? Teďka už se to blíží, vlastně včera jsem byl namluvat ještě nějaký komentáře k tomu a poběží to od 10. března, tedy marca, na programu ČT2, Česká televize 2. Super, super, bomba, bomba. Někdy večer, myslím si, nějaká 8 hodina, že to bude. Bomba, bomba, super. Dobre, vráťme sa teda späť k tým teda značkám a k tej tvojej ceste. Ty si hovoril, že teda hotspot bol prvý. Čo nasledovalo potom? Max? No, Max, jo, Imperial nasledoval. To byla druhá značka, kterou jsem začal dovážet do hotspotu. Jo. Bory čpanky, teď jsem to posunul. Ne, byl to Imperial. Určitě druhý byl Imperial. Jo. Druhý byl Imperial. Což pro mě v tu dobu samozřejmě bylo veliký jméno. Nějaký. Říkal jsem si, že on to vozil Tomáš Blažek, který to z nějakého důvodu nechal, pak to měl Karel Nikl, který to z nějakého důvodu nechal. A pak jsem k tomu přišel já, myslím si, že jsem toho nechal úplně ze stejných důvodů, jako oni. Protože tam jako je to... jako ty, to zboží nebylo špatný, samozřejmě. Dneska třeba, když se na to dělám s odstupem času a můžu to nějakým způsobem porovnávat. Já jsem si dělal svoje kuličky, pak jsem chvilku chytal na kuličky Karla Nikla, pak vlastně jsem byl vlastně u vzniku společnosti Max Carp, která dělala výborný bojlíř, tam jsme se rozešli pak z nějakých důvodů, že udělali věc, která se mi úplně jakoby nelíbila. A pak jsem byl u Karla a pak jsem začal vozit ten Imperial. S tím, že jako ty úspěchy na to nějaký byly, ale nebylo to úplně jakoby zásadní. Já jsem i pak třeba, když už jsem měl těch značek víc, nebo když jsem měl to Richmanky a jezdili za mnou lidi, kteří začínali nějakým způsobem s rybařinou, líbilo se jim Richmanky a i měli peníze, a vím, že by mě tam utratili, tak jsem jim ten Imperial ani nenabízel, protože si myslím, že to je kulička, se kterou se prostě musíte naučit. Jo, to je, není to úplně jako jednoduchý bojlíř, dá se na něj nachytat, ale je opravdu potřeba mít tu možnost ho prostě používat a naučit se s ním. Dobrovolky. A pak, když to třeba tam pak to mohl srovnávat s tím bojlíř od Munch Baits, který jsem přivez, tak chytal jsem na stejných místech, že chytám převážně labe už poslední roky jenom. Ve stejnou dobu a ty úspěchy jako je na toho Munche jsou, to je rozdíl ne 100, ale jako 200%. Takže nejsem si úplně jakoby jistý o těch kuličkách dneska. Myslím si, když se mi dneska někdo zeptá na Imperial, tak moje odpověď by byla, že prostě si myslím, že není vůbec nutný jakoby se zabývat prostě tohletou firmou, protože jsou tady dneska jakoby firmy, které dělají to bojlíř mnohem lepší. Jo? A je jich hodně. Jo? Že ten Imperial opravdu není taková pecka. Samozřejmě měli jsme pak třeba závod Lukama, jsi si viděl, točili jsme na Balatonu, kde jsme závodili asi s Markem Bertaliou, s Angličanem, nachytali jsme na to. Tam si myslím třeba na takovýhle vody, jako konkrétně ten Balaton, je to super. Ty koule jsou utažený prostě, víš, že ti tam zůstanou a tak jako to jo,
Jo, tam a těch ryb je tam strašně moc na tom Balatonu, takže pak jako dosáhnout nějaký selekce, že to bojlíš není úplně tak atraktivní šíleně, jako že není tak přebitý. A tak jakoby tam to má nějaké opodstatnění. Jo? Takže tady v tom případě, tak se možná to neřekl, jsem to úplně dobře, jo? Že když se si naučíš, anebo měl by si prostě vybrat nějakou kuličku na určitou věc, tak třeba ten Balaton by byla jedna z věcí, kam jsem se s tím imperiálem vůbec nebál jet. Jo? Že, ale zase, je potřeba, my jsme tam tenkrát byli na závodech s Milanem Švecem, a to byly závody, kde se tam nachytalo snad historicky úplně nejméně ryb. Byla tam nejdřív hrozivá bouřka a vyhrál tým, myslím, se 160 kilama. Jo, druhý místo bylo 80 kilo. A ta voda byla hodně studená, hodně se to ochladilo. A to tam prostě nešlo. To IBčko tam prostě nejelo. Kluci pak zase jako další rok třeba tam byli, myslím si, že byli osmí. Jo, už s tím IBčkem, že tam už to mělo, ale na ten Imperial opravdu je potřeba, aby ta voda byla trošku teplejší. I když dělá bojík do studené vody, se to vždycky se to dolepovalo nějakýma esencema, jo. Máchal to v esencích, měl cold water verze, ale prostě jahodová popka v esenci, ještě nějaký HRCčka se do toho spali, prostě tímhletím způsobem to prostě nějak jako by šlo, ale třeba na tu zimu to není úplně jako dobrá kulička. A do tý studený, to jako vím. A já převážně jakoby jezdím na ryby teďka v zimě, prostě pro mě to začíná vždycky od toho listopadu dál a není to jako úplně žádný šlágr, ten Munch třeba jako je naprosto jako dokonalý, jo, tam, co jsem nachytal za ryby na Munch Bait, a teď jsem si začal ještě dělat svoje bojlí, že jsem zase, vlastně jsem chtěl nějakým způsobem posunout tu cestu, tím, že už jsem jako si říkal, tak jak nachytal z ryby, ale prostě nachytal to na cizí kuličky, jako jo. Dřív jsi to nějak roloval, řekl, tak už co, teď na úseku, kde chytám na labi, tak jsem chyt patrně dvě největší ryby, které tam plavou. A řekl, tak si udělám si svoje koule a tu cestu tý kapražiny svý si posunu prostě ještě takhle nějak dál a zkusím si chytit tedy ryby hezký na ty moje kuličky a jak to bude vypadat, jak to půjde, no. Tak jako zatím to docela jde. Super. Čiže chápem to správně, že ten Imperial Bite skončil, protože se ti úplně nepozdávala kvalita, alebo? Ne, jako ta kvalita se samozřejmě změnila. To si myslím, že to nebyl jenom můj postřeh, tam se prostě něco stalo a nevím přesně co. Jako když jsem viděl minulý rok na podzim ty kuličky, kluci mi to přivezli na Mušově, s tím, že právě viděli, že jsem tu distribuci dělal, tak jsem na to koukal jak suva z nudlí. Jo. Už to teda opravdu vypadalo jako dost podivně a fakt jako nechci to hanit, já nechci nikomu hanit toho práce, nic nešlo asi o tu kvalitu vůbec, šlo o nějaký věci, které se tady začaly dít za mými zády. Tady jeden takový rybář, tady taky jako něco tam pek s Maxem za mýma zádama, úplně se mi to nelíbilo, s Maxem bylo hrozně těžký být, to si myslím, že měl každej. Objednal si zboží prostě, já nevím, před sezónou v březnu, přišlo ti v půlce června, jako naprosto nepochopitelný pro mě jakoby věci, když to je jako firma, kterou máš tady jako za rohem, evropská firma takovýhle formátu, tak aby si čekal na zboží 3 měsíce, prostě pro mě bylo naprosto neakceptovatelný. Přišlo ti pak ještě něco jiného a už to jako nebavilo mě to. Jo, neustále nějaký nesrovnalosti ohledně faktur. Prostě už to bylo přes čáru a Max je hodně složitý člověk. Což já si myslím, já jsem taky asi složitý člověk na to, aby se mnou někdo vyšel, ale ne tak, jak Max. A už jsem to prostě nevydržel, už jsem si řekl, tohle neměl jsem to prostě zapotřebí z mý pozice, takový, že už jsem chtěl mít nějakou prostě pohodu a nekomplikovat si prostě život lidma, který ti ten život jakoby komplikujou. Takže jsem to vzdal prostě a vypadnul jsem se na to. Jop, OK. Dobre, potom, ak to teda ja mám dobre chronologicky zoradené, tak neviem, či potom nenastalo Ridge Monkey. Mm-hmm. Keď tak má oprav. Nastalo Ridge Monkey. To má taky zajímavý příběh. Ridge Monkey má příběh takovej, že teď přesně nevím kde. Vlado Žubora asi znáš, ne? Jo. Vladis někde fláknul, někde jakoby vtípek, se myslím, někde někomu, možná na Carfishing, kde jsme to měli, tam bylo něco, nějaký vaření, se myslím.
A on tam prdnul anglický inzerát na ten toaster. Na to kúkal, říkám si, ty vole, to je bomba prostě. Mně to přišlo úplně dokonalý. Tak jsem si hnedka, jsem si to vygoogloval a už jsem tam psal, říkám, hele, bomba, hoši, chci prostě 1000 těch toasterů. A majitel firmy Paul Getty tenkrát mi odpověděl, jsem říkal, jsem mu teda mám ten card phishing, že něco tady natáčíme, takovýhle věci. Říkal, to je přesně to, co hledáme. A řekl mi, že jich má asi 300 těch toastrů. Tak jsem vzal všech těch 300 toastrů. Začali jsme to tady nějak nabízet, tak samozřejmě ty první názory tak byly takový jako všelijaký, ne každý to úplně chápal, tak jako já, ale myslím si, že ten teda jako to pochopil fakt jako dobře, protože vidíš, že ten toaster fakt změnil strašně moc. Jo. A nastartovat firmu prostě na toastru je v podstatě zázrak, ale jim se to povedlo a někdo tam tenkrát viděl hodně daleko a jako fajn. Jako nebyl tohle nebyl úplně první ličmanký produkt, oni předtím ještě udělali takový sušící sak, takový patrový, že se to pověsil na stůl, měl tam v patrech to boilies. Takže to byl první produkt, pak bylo tohle a pak, já už si nespomenu přesně, co bylo po toustru. Světýlko, myslím. To světýlko. Který jako samozřejmě zase, jo, že jo, dneska už to má každý, jo. A to, takže to bylo takhle a tu firmu vlastně jsem tady 5 let, jsem tady držel, budoval, myslím, že první 2 nebo 3 roky jsem byl dokonce nejlepší prodejce v Evropě a pak se stalo to, co se stalo, takové věci se prostě stávají. Pak se stalo to, co se stalo? Co se stalo? No pak mi to vyzobal takovej blondětej známý kapras, který s kterým jsme se tady už bavili, který krysoidně kolem té firmy už dlouho pobíhal, ale on to neudělal jenom mě, on to udělal víc lidem. On samozřejmě se dneska schovává za značkou FHST, že to vlastně tvrdí, že on s ním nemá nic společného, ale je to šedá evidence tady té firmy, který mají dneska že jo, zastoupení jako několika firm, Karlovi třeba tenkrát loupli, Niklovýmu loupli Sonic stejným způsobem. Je tam Westin, je tam to Rich Monkey. Já mu v finále jako nemám nic za zlý. Prostě já si o něm myslím svý, prostě pro mě je to naprosto pokřivený charakter a člověk, se kterým už bych si v životě ruku nepodal, ale já jsem udělal tu chybu možná, že jsem jim to tenkrát dal na obchody, protože on samozřejmě těch obchodů, těch biznisů tady už rozjel několik a jeden ten z nich byl samozřejmě z těch všech, kterých se nepovedli v podstatě, bylo to, že skupoval obchody a rozdělal tady síť rybářských prodejen. Já jsem tam to ličmanky tenkrát dal, což mi třeba taky, že my jsme tam řešili nějakou kauzu o už předtím o ukradení ryb, že jo, ze svazových vod s Jakubem a takovýhle nějaký věci. Já jsem za ní tenkrát šel a to byla myslím, jako velká chyba a v podstatě je to věc, na kterou vůbec nejsem hrdý, že jsem za ní tenkrát šel a požádal jsem o to, aby to ličmanky na ty krámy vzal, protože nebyl jsem v té pozici, prostě, že by ta firma byla moje. Byla to prostě nadnárodní firma, společnost, kterou já jsem tady zastupoval a bohužel jako v té době měl prostě jakoby několik zásadních prodejen a bylo potřeba to tam dát. Jo. Prostě nemohl jsem té značce bránit jako v rozhledu kvůli mým nějakým osobním prostě antipatím. Takže jsem to udělal a samozřejmě oni pak měli tu možnost, on a ten tým těch nohsledů kolem něj měli možnost sledovat, jak se to prodává a začaly se dít nějaké věci tam jima zádama, ale já zase musím říct to, že já jsem měl Rich Monkey, jsem měl sám, v podstatě všechny ty značky, jsem měl sám bez zaměstnanců, že jsem si přesně přišel někdo pomoc, ale skládal jsem si zboží, zbalil jsem všechny balíky, vystavoval jsem faktury prostě celý ty roky. Jsem tu do těch 5 let, jsem tu firmu prakticky jel sám z baráku, který jsem měl zastavený prostě postrop zbožím, já jsem se tam nemohl hnout, v podstatě jako to bylo jakoby peklo a už mi to prostě předůstalo přes hlavu, takže ve finále to pro mě bylo vysvobození, ale samozřejmě já už to bylo ve chvíli, už jsem věděl, že už to jako nezvládám a začal jsem řešit nějaký kroky, aby se to taky posunulo prostě někam jinam. A mě spíš mrzelo, to opravdu není, já nechci jako vinit Jakuba z nějakých takových jakoby věcí úplně samozřejmě jako figuroval v tom a postaral se o to, aby se Rich Monkey dohodnul a udělali biznis za mýma zádama. Ale ten biznis za mýma zádama udělali především Rich Monkey.
který pak tady rozesílal po někde nějaký dopisy, jak jsme byli strašní přátelé, jak ho to mrzí, prostě naprostý hovna tady posílal do éteru těm na firmy. Podělal mě Rich Monkey, jo, nepodělal mě Wagner, který prostě, to je biznis prostě, který on tady jako jel a chtěli tu značku sehnat zase někoho, kdo mu prostě poskytnul nějaký kapitál a jeli to, takže spíš to zklamání z mé strany není vůči Jakubovi, prostě já si o ně myslím roky svoje prostě a to je člověk, který pro mě jako nemá absolutně žádnou jako lidskou hodnotu, ale podělali mě tenkrát Rich Monkey, že se prostě nezeptali, jestli to nebudeme řešit nějak my, za to, co jsem tady vlastně pro ně těch 5 let budoval, a si myslím, že jsem tady odvedl kus velmi solidní práce pro tu firmu, a takže to mě mrzelo spíš jakoby z jejich strany a toho Kubu jsem tak jako vzal, tak jako, že prostě takhle to prostě, takhle se to dělá, ale s tím času opravdu pro mě to bylo vysvobození, já už bych to nedával sám, tak jak jsem to dělal, ale říkám, měl jsem jakoby připravený plán na to, jakým způsobem by se to dalo distribuovat opravdu ve velkým a řešil jsem to právě s Lukášem Grofovým tenkrát, že nějaká možnost tady prostě byla, ale já jsem vůbec nedostal možnost na to reagovat, jo, což mě tenkrát samozřejmě mrzelo, protože jako když tady rozjíždíš něco takového, naspěš za toho strašných peněz, strašného času, natočíš spoustu mraky těch videí, těch kartajů, na který prostě lidi dodnes koukají a prostě to tam jakoby prodávám dneska někomu jinému, tak mě to trochu mrzí, ale dokázal jsem se o sebe postarat a jako, hele, byla to nějaká životní zkušenost. Jsem rád, že jsem byl u toho vzniku té firmy, což mi už nikdo neveme, nikdy. A mám na to hezký vzpomínky a ten konec byl takový, jaký byl. Tam pak ještě, a už se nebudem rozebírat, ale ten konec byl takový, jaký byl. A patří to prostě k životu a zažilo to spoustu lidí, spoustu podnikatelů, tak prostě jsem to schytal taky. A budíš. Budíš. Jasné, jasné. A tam, kde niečo končí, tak tam niečo iné zase začína. A tebe potom čo začalo? Potom išlo, tuším, Munchbates? Já si myslím, že Munche jsem měl ještě ve chvíli, kdy jsem měl Rich Monkey. To bylo taky jako zajímavý. S Munčákama. To je taková rodinná firma, hrozně milá. Milý, opravdu milá parta lidí, který si myslím, že vyrábějí naprosto fantastický produkty s nápadem, dělají to srdcem. Ten jeden z těch majitelů za náma pak vlastně byl na výstavě, takže jsme měli možnost ho i poznat, padnul spoustě lidí tady do oka. A akorát prostě tam nastal ten problém s Brexitem, na který narazilo spousta lidí a myslím si, že jakoby ten, já teď řeším to, že jestli se na to úplně jako nevybodnout, protože dovíst krmení z Británie je jako dneska strašlivě složitý. Dá se to. Já myslím, že Dynamite Bites jsou jediná firma, která nějakým způsobem jakoby to zvládla, to sem dostat, ale ty zase jsou samozřejmě pod Normarkem, takže tam nějaký ty možnosti prostě jsou. Já, co mám možnost, jako mám možnost přivést prostě, aby to prošlo těma všema veterinárníma předpisama, tak bychom museli přivést obrovský kamion, nějakých 24 tun zboží, což je dost na ten český trh. A samozřejmě to je nějaký skladový jako věci, který to a navíc teď prostě došlo zase k další věci, že v Anglii nemůžou používat ty barevné přísady, barvy prostě do krmení, takže celá vizuální řada, která byla do stěžejní, tam šla do kopru a vyrobili se tam teďka se tam udělal nějaký citrus snad, je tam jakoby novej, ale další věc. Munchbait si zařídili jednu distribuční centrum v Německu, tady kleklo, dělal to tam Mark Hofrichter, což je pěkný zmetek a dluží mi peníze. Neposlal mi zboží, co by měl poslat, ať tady klidně Marku napálím, ty kryso, a i to máš, když mi jde. Nechal si poslat za 30 liber zboží a nezaplatil ho. Ani Angličanům a mě samozřejmě poslal zboží, kterou nechal jsem zaplatit dopředu a chybilo tam asi 780 produktů. A ke zbytku jsem se taky nikdy nedostal a odmlčel se, už nikomu nebere telefon ani Munčákům. Takže tam zůstala jedna várka zboží a tam skončila jedna evropská distribuce, druhá skončila teďka ve Francii, zase tam udělali to stejný. Ale s tím klukem jsem furt v kontaktu, ale taky nechal si přivést ten kamion celý a zůstalo to tam, nezaplatil to Angličanům, takže ty aktuální zprávy z Británie jsou takovým, že se jim už do toho ani nějak nechce. Já jsem jim tu distribuci nabízel, že bychom to tady udělali. Tak je to distribuční centrum v Evropě, ale vybrali se nějaký jiný lidi.
na který tam měli prostě nějaký vazby. A úplně, úplně jako slavně to tam nefunguje. Ta komunikace dost je taková zvláštní, takže se nechci pouštět do nějakých velikých věcí, ale každopádně ty produkty jsou hodně zajímavý a fungujou především. Za mě je to jako velmi sympatická firma. Jako dneska jsem udělal nějakou objednávku, která se zase ještě dorazí. Takže jako děláme na tom, řešíme to, jakým způsobem to sem prostě dostat, aby to nestalo šílený randál, protože samozřejmě zdražila se doprava, jsou tam clá dneska na ten dovoz z té Anglie a tam prostě pro mě to bylo dobrý v tom, že když jsem s tím něčem začal, tak jsem ty nástroje mohl prodávat za ceny, za které jsem si představoval, že je to prostě normální. A dneska už jsme na kile biomarínu, které je jako špičková koule, ale je to prostě za 399 korun a na tyhle ceny já jsem se prostě nikdy dostat nechtěl. Já jsem se chtěl pohybovat pod 300 kolem těch 300, a to už je o 100 víc a není to úplně jakoby, nejde mi to do souvislosti s tou filozofií, kterou prostě mám, jak by se ty ceny těch nástrah měly prostě pohybovat. To je pravda, no inak toto má teraz veľkú kritiku poslednú dobu, že všetky firmy teda buď znižujú gramáž, alebo teda zvyšujú ceny. A je to tak, no. Ale šlo to nahoru, samozrejme spousta firm je závislá na dovozu nejakých surovin z Veľkej Británie, že jo. Takže tam je to fakt jako problém, já vím jenom z kumu, co musím absolvovat, který jsem teda si jakoby ošafoval, kumu jsem už vozím normálně, jo, že tam jsme si to zařídili, už máme jakoby nějaký systém přes DHL, který nám prostě funguje, proclí se to, ale zase na to oblečení je tam prostě skoro nejvyšší clo, tam je clo, myslím, 12 nebo 14%, jo. Takže to taky vyskáká, jo. Takže my jsme tam vlastně v nákupkách, protože mi tam někdo psal, že jsi viděl ty ceny, že se to nechá dovíc z Anglie, no tak ať se to nechá dovíc z Anglie, ale prostě já musím zaplatit clo nesmyslný, dopravu drahou a mě to zvyšuje tu nákupu prostě o 20%, já se tomu nevyhnu. Takže prostě to tak je, jako je to, taky mi to samozřejmě mrzí, taky jsme z Kumu byli na cenách úplně někde jinde, ale jsme rádi, že to se vůbec dovezeme. Já tu značku mám taky jako rád a mám taky nějaký osobní vazby na ty lidi. Myslím si, že to je jako geniálně vyrobený oblečení, pokud by si znal Steve Ramey, genius podle mýho názoru, designový člověk, který pracoval v obrovských reklamních agenturách ve Velké Británii a vybudnul se na všechno na prachy a šel si dělat prostě svoje. A to je jako člověk, který si myslím, že je naprosto výjimečný. Jo? A to, že jsem jakoby pracoval jako v různém jakoby biznise, celebrity biznisem nějaký dělal a setkával jsem se se zajímavými lidma, museli jsme pracovat se zajímavými lidma, ale to je ten Steven je prostě, co se týče grafiky a to jako podle mýho názoru jako úplně jinde, než jako co jsem jako by měl možnost jako vidět, jo. Ty věci, čo má komu, tak to je velká štýlovka, no. Je. OK, super, čiže to by sme mali komu. Chceš k tej značke ešte niečo povedať, alebo ideme na Forge? No já si myslím, že komu jsem řekl jako všechno, tam není co potřebovat, tak ty lidi, ať se na tu značku, kdo ji nezná, ať se na to podívá a taky to není samozřejmě značka pro každýho, že jo, každému se takovýhle věci nelíbí. Ale to je jako můj styl, já mám, tady mám jednu kérku, tady mám druhou někde na těle komu, takže i takhle jsem do toho šel, že se mi ty věci líbí až tak, že jsem si je nechal prostě vytetovat na tělo a To je prostě můj šálek kávy aktuálně. To kumul. Super, super. A já se ti musím přiznat, že Forge Tackle je pro mě velká novinka, aspoň teda já to mám tak. Odkedy asi to vozíš, alebo odkedy jsi v tom? Já to vozím od začátku minulého roku. A Forge je, a ono to ani nějak extra dlouho nefunguje. Teď máme 22. Já si myslím, že to Enrico spouštěl 2018 nebo 2019. Je to firma, kterou založil Enrico Parmegiani, což je italský známý rybář, nebudu říkat kapras, protože on se věnuje jakoby spoustu jiným jakoby rybářským disciplínám. A je to takový světoběžník. A je to týpek, který pracoval u Starbates a pak pracoval v Prologicu jako vývojový manažer. Dneska dělá ještě, mimo tohle, to dělá vývojovýho manažera i pro Mustad. A je to opravdu jako velmi chytrý člověk s obrovskýma kontaktama, který za tu dobu, kdy se v tom biznesu pohybuje, měl možnost nazbírat a umí. Jako opravdu umí.
Porsche ta značka je mi sympatická i tou cenovou politikou. Ty věci nejsou nějak extra drahý, ale je to zase za cenu toho, že on to nechce dělat velkou obchodní vůbec. Tam prostě není marže. I ta moje marže je poměrně malá. Já když tady budu nakupovat si věci na e-shop od Giants Fishing nebo tak nebo od Beachwoodu, tak na tom mám větší marži, než na tom Porsche, který prodávám. Lze to teda prodávat jenom napřímo, ale ta politika je tam taková, že prostě on to nechce dělat, nechce tam přidávat tu velkou obchodní marži, která samozřejmě ty ceny posouvá zase někam úplně jinam. Jo? Takže to je jeho politika. Nepodáváme toho nesmysly, prostě, ale podá se něco a musím říct, že jako lidi, kteří se s tou značkou setkali a kteří mají ty produkty, tak jsou s ní spokojení a rádi se k ní vracejí. Takže už mám jakoby nějaký stálý zákazníky, kteří se opravdu jako vybavují produktama tady té firmy. Kámoš tady český líp prodal Fox a vzal si Forge, že se mu to prostě líbí. Je to jako designovka hezká, ty produkty jsou funkční, jsou tam nádherný pruty, jako pruty opravdu dělat umí, jako saprýmy, pruty jsou jako jeden z nejkrásnějších prutů, který jsem měl v životě v ruce. A zase je to pro mě úplně jiný jednání, než jsem třeba měl s Rich Monkey, kde prostě tam byl takový nějaký jako, já bych to jakoby řekl, z jejich strany tam byl takový arrogantní jakoby a takový nějaký jako pohled prostě na ten český tady prostě národ takový nějaký jakoby divný. Nelíbilo se mi to, necítil jsem se jako tam dobře s tím Enrikem, je to zase něco úplně jiného, prostě je to zase opravdu velmi přátelský týpek, který přesunul ten biznis z Itálie na Bled, on bydlí ve Slovensku, má to prostě přímo na Bledu. A i to se mi líbí, že prostě se takovým způsobem ten život dokázal vyřešit. On dělá, co ho baví, má kolem sebe partu perfektních lidí a rybářů. A já jsem si vlastně tenkrát, mám jakoby kamaráda Itala Gianluca Analezio se jmenuje, kluk, který začal vlastně spolupracovat s Porsche Tackle. Takže vlastně přesto jsem se na něj, já jsem se s ním nějak o tom promluvil, říkám, hele, hledám něco, protože jsem přišel o to Rich Monkey, jak jsem byl takový nějaký, chybělo mi to i, bylo mi to pak blbý i kvůli klukům z týmu, že prostě vlastně jim nebudu nic nabídnout, už nějak, co se týče tadyhle z těch produktů, takže jsem se začal ptát a on mě nasměroval na Enrika, vlastně s Enrikem se zná i Míra Kroupa, tady český rybář, jeden známý, který vlastně dělal pro Logic tady a znal ho, takže mi na něj dal výborné reference a slovo dalo slovo a začal jsem to dělat. A pomalinku polehounku se to rozjíždí, ale rozjíždí a říkáme tam pár opravdu jako krásných produktů. Super. Super, super. Skús možno povedať tých, ktorí nevedia, alebo tých, ktorí nevedeli, že teda, aké produkty má, na čo sa Forge centralizuje, na čo sa zameriava. Sú tam super ty produkty, jak som ti říkal, ten top level, sú ty Supreme, pak sú tam bullety, čo sú prostě levný produkty, do 3000, tam sú ty varianty 12 stop, 11 stop, 10, u tý Supreme třeba dobrý říct, že je to 11 stopej prut. Který on to tam popisuje, jak to přemýšleli, jak o tom přemýšleli, že chtěli udělat prostě univerzální prut a musím říct, že opravdu jako je univerzální. Není to dlouhý, není to krátký, ale mají jako naprosto fenomenální odhodové vlastnosti, i ty zdlávací, tam jsou titanový očka, perfektní blank. Já jsem to ukazoval klukovi, který staví pruty, a když jsem potřeboval tam něco s překladem pomoct a on na to koukal a říkal, když to jakoby viděl, říkal, že on by začal od 10 tisíc ten prut teprve stavět, co se týče komponentů. Tam je Alps sedlo, jo, a všechno možný. Takže ten prut se pohybuje 6900, myslím, že je jakoby prodejka. Tak si myslím, že za ty peníze je to opravdu nadstandardní prut. Prostě pruty dělat umí. Pak se mi líbí batožina, konkrétně tam batoh multi rookback, který je taky úplně perfektní. Je to batoh na záda, ale je to v podstatě taška, to se mi líbí, jo? Že u těch batohů, jak se to hezky rozepínal, prostě a to byl batoh, tak se mi to tak úplně jako nelíbilo. A tohle se dáš na záda, a když to položíš, tak je to taška, takže v tom máš x různých boxů, do kterých to jako hezky zorganizuješ a není nějak velký, takový kompaktní, jako hezký batoh. Pak je tam řada těch evatašek, který má taky hodně povedený a háčky jsou super. Tam mám ty white gapy, ale říkám, jako to zase nebudem tady vymýšlet, že bychom jako našli novou zemi, ale tomu dělám Haruto. A ty háčky prostě má spousta firem.
stejný, si myslím. Akorát jsem koukal, že asi je tam rozdíl v nějakém kalení. Já jsem porovnával jakoby, naprosto stejný tvar, ale ten háček vypadá trošičku jinak a i chová se trošičku jinak. Ty jeho white gapy jsou ty háček, které já používám, protože ti řeknu prostě white gap, který je jakoby superovej. Bižuterie se mu jakoby povedla, má dobrý převleky. Já jsem potřeboval převlek, který mi udrží a házím na laby těžký olova 250, který mi ho udrží a zároveň mi pak v zimě nezmrzne tak, že by to olovo neodpadlo. A tady to fakt jako funguje. On má na těch převlekách, prodává se to jinak komplet. Další věc, co si myslím, že používá papírové sáčky na tu bižutérii, nesnáší plast, tak to má v papírových sáčkách. A vlastně koupí si celý balení, máš tam převlek, kolík, ten zarážecí a ten klasický závěs. Prostě to by to všechno v jednom balení, jich tam asi 20. A fakt na tom závěsu ještě máš jakoby tři drážky, že si můžeš jakoby zaaretovat to olovo tak, jak potřebuješ, že si má odpadnout, nebo ho tam prostě chceš podržet. Takže to si myslím také, no a jako největší jako bestseller z nějakého důvodu je prostě minipot. Je malinký stojánek, který složíš asi do takovýhle trošku větší, já musím bych na výšku, taštičky, a něco má 35-30 cm a složíš si z toho takový během 30 vteřin si z toho složíš malinký stojan, který si myslím, že na většinu případů rybaření naprosto dostačující. Super. Super, bomba, bomba. Dobre, bomba. A ja sa to pýtam každého, pýtam sa to aj teba, ale neviem teda, či tam z tvojej strany bude nejaká taká rozsiahla odpoveď. Čo ty a preteky? Ne, hele, mě to jako nebaví. Se nepotřebuji s někým porovnávat. Byl jsem na dvou závodech, jednou s Honzou Hubkou na Samberku a tam mě Honza nějak, že mu vypadl parťák a pak jsem vlastně dělal Tomášovi Čorkovi jsem dělal nějakou spojku, když se dělal vlastně druhý ročník balatonu, jak jsem měl ten carp fishing, tak jsme mu to tam nějakým způsobem promovali. Dostal jsem to startovní gratis, tak jsme tam se Švýckem tenkrát jeli. Ale jenom jsem si ujistil v tom, že to není naprosto nic pro mě. Je to fakt jako nebaví. Je to hrozně, aby byl závislý. S tím, to je pro lidi, kteří mají čas a peníze. Jo, já nemám ani jedno, abych si tohle mohl dovolit a utrácet někde takovýhle jakoby veliký částky za závody a ten čas radši strávím na místě, který jsem si sám vybral a kde vím, že si tu rybu prostě chytím, než abych týden seděl někde jako okurka. Navíc prostě se to posouvá prostě do úplných nesmyslů, si myslím, na některých vodách. Ta rybařina komplet si myslím, že jde dost do kupru, ale abych, já jsem kdysi chtěl taky dělat závody a skončilo to na tom, že jsem to nebyl schopný vymyslet tak, aby to bylo pro všechny spravedlivý. Jo, tam bylo prostě lepší místo, nebo já jsem tenkrát jsem si říkal, že bych to nejlepší místo prostě do těch závodů ani nedal, aby tam prostě nebylo. Aby to prostě nějak jako vycházelo. Pak jsem se na to vyprdnul, ale když vidím, že opravdu zaplatíš takhle veliký startovní a přijedeš a po losu už většinou víš, že absolutně nemůžeš vyhrát. Pro mě prostě závod, já jsem jako dělal různý sporty, chtěl jsem vyhrávat, vždycky jsem chtěl vyhrávat, nebo udělat nějaký dobrý výsledek, ale abych prostě se někam hnal ještě 1000 km a vylosoval jsem si tam nějakou kokotinu a viděl jsem, že jsem do počtu, anebo že budu závodit o nějaký sektor, to mě nebaví. To není prostě nic pro mě, já si to prostě chci dělat prostě po svém a ale jako zase chápu lidi, kteří to baví, jako neříkám, že ta atmosféra tě svým způsobem nepohltí, jo. Je to samozřejmě zajímavý. A říkám, ale ty lidi většinou, když vidíš, jsou to furt ty stejný, který jezdí na ty závody a prostě je to baví a možná si chtějí něco dokazovat, já ne, já to nepotřebuji. OK, dobré, jasné. A jeden taký velký plán jsme už teda prebrali na rok 2022, to je za rybami po Česku. Jaké sú ešte ďalšie nejaké tvoje plány, možno nejaké výpravy, videá, projekty? Máš niečo také, čo by si mohol prezradiť fanúšikom? Abych pravdu řekl, plány v podstate žádný nemám, úplne zásadní, co se týče toho rybaření, protože říkám, chci bejt s rodinou, co nejvíc to půjde. Když to půjde, tak já mám takovou chajdu u Labe, takže tam bychom chtěli jezdit. A jestli se nahodí nebo nenahodí, tak to už mi jako celkem asi jedno.
A chtěl bych určitě natočit nějaký car time. To je prostě letos v plánu. Chci jít do Slovenska na bled za Enrikem Parmežánem, protože vlastně jsme v car timeu tu značku Forsekl nepředstavili a chtěl bych to udělat. Chtěl bych to udělat tak, že zajedu přímo za ním a udělám rozhovor s ním, protože říkám, v tom car timeu jsem vždycky chtěl nejen nějakým způsobem prezentovat to, co dělám a tu rybařinu, ale car time díky těm možnostem, který mám, že prostě vozím ty firmy nějaký a spolupracuju s těma buď majitelema těch firm, ale ty zase spolupracuju s řadou zajímavých lidí, tak i představovat ty lidi zvenku, nějaký, to jsme vždycky v tom, jak tam byl David Doshi, ať to byli lidi z Gardneru, že jo, měl jsem tam toho Marka Bertalius Imperialu, tak vždycky jsme tam dávali prostor tímhle těm Ian Hurst, jo. Tak díky těm možnostem, který a těm vazbám na ty firmy, které máme, tak jsem chtěl představovat i tyhle ty lidi. Takže teď ten Enrico je jakoby v plánu, 100%, protože to je hrozně zajímavý člověk, jako on lovil v Japonsku, v Americe a je perfektní, je s tím perfektní povídání. Takže tohle. A dělám na ty svý značce toho Boilisu, no. Myslím si, že mám jakoby dva druhy kouří, který je tady úplně perfektně. Ale zase, když vidím, co mi to jako zabírá času, který nemám, je to takový, prostě plánuju to tak, že na jaře dáme do prodeje prostě dva druhy koleček a budu je dělat tak, prostě vyrobí se 200 kilo, řeknu, a prodá se to. Mm-hmm. A ty kuličky dělám tak, jak si myslím, že jsou prostě na tu daný období nejlepší. Takže prostě kulička, která bude teďka do studené vody, bude vypadat nějak, ale za ty další dva měsíce už to zase třeba utáhnu, prostě nebo ji udělám maličku jinak, aby chodila prostě v té vodě, která se bude oteplovat a v létě to bude zase jinak. Udělá se ta válka, prodá se to a konec. Prostě to, jako, nechci, aby mi to pohltilo tady ta věc. Je to taky koníček, je to hrozně příjemný, když ti pak lidi posílají fotky a chytnou na to kapry. Jo. Já jsem udělal 80 kilo bojlí Jack Sparrow, jsem tomu říkal, a chytl se na to asi 8 kaprů přes 20 na lebe, jo, takže to je prostě paráda. Z těch 80 kil by se ty kluci prostě vozili po těch 2-kilových pytlíkách a nechytali na to. A je to hezký, zase tě to prostě potěší a máš z toho radost, že jsi někomu udělal radost. No, asi tak. Super, super, super bomba. Dobré. David, je ešte niečo také, čo by si rád spomenul? Alebo môžeme ísť na otázky od ľudí, ktorých tu teda máme dosť? Ale môžeme ísť klidne na tie otázky. Ja si myslím, že sme toho řekli dosť. OK, dobre, poďme na to. Táto prvá zaujala aj mňa, ja som sa na ňu chcel spýtať, ale hovorím, že nechám teda Pepu. Pepa Švec, ahoj. Chcel by som sa spýtať Davida, koľko stojí povolenka do Amsterdamu a podobných destinácií a kde sa dá sehnať? Na to ti úplně neodpovím. Nebylo to drahý. Já bych doporučil, aby se Pepa podíval na ten díl z toho Amsterdamu. Protože tam o tom mluvím. Tam o tom mluvím a myslím si, že tam je možná i odkaz na to, kde jsem ten lístek kupoval. Vím, že se to dělalo přes internet. Já jsem tam tenkrát jel, jak jsem dělal Rich Monkey, tak tam byli lidi, kteří pro ně dělali testery. A ty mě tam vlastně pozvali do toho Amstru. A oni mi to tenkrát nějak vyřizovali, ale dodnes mi chodí jakoby nějaký mail. A nebylo to fakt, to nebylo vůbec drahý, bylo to na celý rok, já si myslím 50 euro nebo 70 euro. Tak se vším všude na komplet vody v Holandsku. Jo. A sport, víš, já bych to někde našel, to ti pak můžu když tak poslat, já jsem to někomu posílal, ty maily tady najdu. A dá se to fakt online vyřídit. Tam napíšeš, Holanděni umějí všichni anglicky perfektně, takže pokud by Pepa chtěl, tak možná ať mě kontaktuje třeba na Facebooku nebo někde, ať mě napíše. Jasne. A já mu ten odkaz pošlu. A tam se to dobré online vyřídí. Dobré, super, super bomba. A druhá otázka, tmfishing.cz, navštěvuješ ještě Barabu? Jaký máš na tento revír názor? Díky. Hele, Baraba to byla taková zvláštní jakoby anabáze. Já jsem tam jezdil ten kamarád, já jsem se tam za ním přijel podívat a líbilo se mi tam takové místo, kam ses nedostal. Normálně ono to tenkrát bylo hodně tam to je Baraba je voda, abys taky věděl, to je voda kousek od Prahy. Je to zhluk takových pískoven, které jsou propojený.
nevím přesně, kolik to má hektarů, je to docela veliký, a to je opravdu zajímavý, krásná voda, opravdu ukázková, jo. Zarostlá, stromy tam jsou popadaný a všechno možný. A já jsem tam tenkrát byl za tím kamarádem a říkám, a tady by se mi to líbilo, tamhle, tam dojde, tak jsem si to byl projít, no, začala se oteplovat voda, já už jsem tam viděl nějaký kapry, jak najíždějí do břehu. Takže tenkrát se ještě chytalo v Čechách, to byl nějaký březen, chytalo se do 6 hodin, do večera, takže já jsem vždycky počkal, až odjedou ty, co tam jezdili, ty místňáci a všechno, a jsem si počkal a už jsem vzal kukuřici, řepku jsem měl tenkrát, a nějaký bojový, sešoval jsem to tam, mám takový 160 cm člun vyhlášený, na kterým jsem zažil spoustu věcí, a tím jsem tam takhle za tmy prostě jezdil a fedroval jsem to tam jak prdlej. A pak jsem tam byl asi to tady nechytat nějak, jet jsem nějakého malého kapra, něco, ale už jsem si říkal, jsem na dobré cestě. A pak jsem měl takový úraz nějaký, jsem s uchem, a, ale mě to naplánovalo, že odpoledne vlastně pojedeme na ryby s kámošem tam na tu baru, když tam mám zakrmeno. Oni si mě chtěli nechat v nemocnici. A já jsem si vymyslel, že prostě nemůžu, že prostě mám práci, že přijdu až druhý den, takže s tím uchem rozbitým pod práškama jsme tam jeli, mám krásný fotky, mám úplně rudý tváře, protože samozřejmě jsem žral ty prášky, ale jsme se tam asi tři piva, mě úplně také jsem tam měl takový červený kola. A normálně jsem chytli jsme 14, 15 a já jsem v té době chytl asi největšího kapra, co tam plaval, myslím, že měl 1980, jo, na té barabě, prostě na první, na druhý výpravě, prostě na Uncle Bait popku, to byla růžová popka od Imperialu, na Uncle Bait popku, jsem chytal to kávu, prostě jsme to přitáhli a říkám, ty vole, to snad má 20 ta ryba. No a fakt skoro měla. No. A to byl v té době asi jako největší kapr tam, nebo možná dneska ještě, on už je asi větší. Ale každopádně jeden možná z dvou, nebo jako největších. No, a od té doby už jsem tam nebyl, už jsem tam pak nejel. Super. A jako hezká voda, určitě, jako, o ten můj názor, tak ta voda je nádherná. Jo, jestli se tam někdo ptal. Nádherná voda, krásná, kaprařská, ryby tam jsou nádherný, byly tam starý. Já jsem tam chtěl právě chytit jednoho z těch starých listů. Oni tam byly fakt krásný listy, které už padaly dolů. Byly takový pohublý, dlouhý, ale byly krásně vybarvený. A chytil jsem tadyhle z toho, který naopak nebyl vůbec starý, byla to ryba, která rostla. No. Ale už jsem tam pak nejel. Tohle to bylo dobrý, že jsem tam byl opravdu v tom březnu, to bylo přelom března a dubna. A pak, jak začne ta sezóna, tak už tam strašně moc lidí, jak se tam dalo dojet tenkrát a už to taky pro mě nebylo zajímavé. OK, poveď ďalej. Marek Miškovci, zdarec, prosím ťa, je nejaký posun, čo sa týka noviniek od značky Munchbait? Není žádný posun s těma novinkama, protože oni ty novinky zatím nikde do Evropy prostě nedostali. Nedostali je vůbec nikam, to znamená, nedostali ani ke mně. A kam řešíme to, řešíme s distributorem vlastně polským, že bychom přivezli třeba ten kamion na půl, jo, nějak aktuálně, ale říkám, ta komunikace s nimi je opravdu náročná a je to prostě dlouhý proces, jo. Já jsem vlastně v loni první zboží přivez někdy, já nevím, v červenci, možná v srpnu a nechci opravdu nic slibovat. Přijde zboží nějaký, teďka přijdou partikly, přijdou ty pelety nový, které jsou ve Francii v tom skladu ještě, to se dá dovíst, ale to, co jako vystřelili teďka, což je to nový boilies, pak nějaký popky, no, který navíc ještě jako nikdy nikdo neviděl, jako ty popky, oni ukázali etikety, jo, ale ty popky prostě nikdy nikdo neviděl, se trošku bojím, jestli to není reakce na to, že jim tam zakázali vlastně to používání těch barev a dojela ta vizuální řada, jestli narychlo, prostě se tam něco nespíchlo. Nate mi říkal, že ne, že to je ten citrus, že se to zkouší 8 let, ta kulička, ale pro mě je prostě zvláštní, že mě o ní nikdy nikdo neinformoval a nedal mi ani možnost otestovat. A což jako považuji jako za základní věc, pokud mám něco prodávat. A všechno, co jsem kdy začal prodávat, tak jsem nejdřív zkoušel a pokud by to nemělo tu kvalitu nebo to nefungovalo, tak bych to v životě neprodával. OK. Pojďme ďalej. Dus 1492. Ahoj, vidí David význam v tak veľkém množství príchutí a fareb? Asi myslím celkovo, čo je na trhu. Celkovo na trhu, návnat a nástrah. Ne, ale nevidím. Myslím si, že to je jako blbost. No. Myslím si, že to absolutně není nutné. Ve spoustě případů to funguje, tohle to funguje tak, že
A to se mi právě líbilo na Moonpage, že ten sortiment byl ucelený, malej, a taky to byl, to přesně byla taky ta možnost s, vlastně s britskou značkou tady na tom trhu ještě nějakým způsobem prosadit, protože to na těch obchodech nikomu nezabíralo nějak extra místo. Tam byly tři vizuálky, dvě Biomarine Cream Seed, tekutá potrava, Particle, a konec. Začalo to jeden regál a to byly ještě jako ty lidi schopni akceptovat. Jo? Protože pak vidíš, že třeba ty české firmy mraky věcí nesmyslných podle mého názoru úplně blbejch, ale samozřejmě zase tohle to funguje tak, že ve chvíli, kdy máš firmu, která vyrábí ty nástrahy, a jsou to ty velký hráči prostě na trhu, který mají domluvených x obchodů po celé republice, tak samozřejmě udělají novou věc a v podstatě ty obchody jsou povinní nějakým způsobem tu novou věc nakoupit, takže v podstatě oni vyrobějí nesmysl a nezvyvejí 10 tun prostě, ale, to, ale ten odbyt je okamžitý, protože prostě ty krámy to musí nabrat. Takže to si myslím, že je taková jako věc, protože se to prostě mění, tam je okamžitý prostě nálev nějakých do těch krámů a přísun těch peněz. A já podle mého názoru to není nutné. Já v tom jakoby nevidím tu hru, že by to muselo být. Podle mého názoru, pokud je nějaká kulička, která prostě funguje, tak by si ty lidi kupovali i dál. Já nevím, nepotřeboval bych jako jinou kuličku, když vím, tady mám Biomarín, který mi prostě šlape, tak proč bych si přemýšlel, bych furt o něčem jiným, jako nemám důvod a myslím si, že i ten čas nějakým způsobem ukázal, že prostě nějaký, je to samozřejmě Jarda Kučera i Jarda Těšínský i Michal Kučera pak dělali nějakou řadu Legends, kde se jako vraceli k nějakým těm starým jakoby věcem a tam je vidět, že prostě jako jsou věci, které fungují. A není potřeba je prostě měnit a není potřeba vymýšlet jakoby extra nic novýho. No. Ano, ano, jasný souhlas. Hej, super, super. Carp Maniak Denny. Zaujímalo by ma, aký má David názor na dnešnú kaprarinu a jak vidí budúcnosť, akým smerom sa bude kaprarina podľa neho uberať. Ale není to žádný šláger, no. Není to žádný šláger. Ta kaprařina... Hele, celý je to o tom, že prostě těch kaprařů je čím dál víc. Jo, myslím, že to je ten největší problém a není tolik místa na těch rybách. A to se bude jenom zhoršovat. To bude horší a horší a opravdu dneska najít si to místo, já to vidím tady na tom Labi, když se rozjede sezóna, tak je to prostě katastrofa. Jo, katastrofa a spíš taky mi tam jakoby mrzí, ale to je naprosto přirozený. Prostě to já pořádně vidím, že jsem se pomalu nedokázal na ten Instagram připojit a děti dneska to umějí jako na první dobrou. Nebo mě tady převálcovali prostě se vším a ještě by si tady s tebou kreslili prostě na té obrazovce. A já jsem rád, že jsme se tady připojili. A stejně je to s tou kaprařinou, s tou rybařinou, že ty mladí prostě dneska naprosto si přeskakujou nějakou tu věc s tou plavanou, vláčkou a takový to poznávání ty přírody a těch zákonitostí, které u ty vody prostě panujou a jakým způsobem ty ryby fungujou a prostě a oni to ani nikdy asi nezjistějí, jo. Oni prostě jezdí na místa, kde vidí, že se nachytalo. Oni se podívají na nějaký videa, už tam sedějí, že jo, to se mi stávalo s Cartimem, mě lidi psali, Vítězoslavně sedíme tady, kde se chytal a takový. A jedou tam, někde se nakrmí, odjedou, sednou si tam, prostě samozřejmě neříkám, že to je případ všech lidí, jsou mladáci hrozně šikovní, já jsem za to rád, že tady vidím tebe, jakým způsobem pracuješ, je to jako fakt paráda, je spousta šikovných lidí, ale pak je tady ta masa, která prostě jde tady tou cestou a ta masa se bude prostě zvětšovat a my se nebudeme mít za chvíli, kde sednout, si myslím, a to je jako trošku smutný. Ale my za to nikdo nemůžeme. Jako, když pak jako si začneme vyčítat tady takhle s Hopkinem, že jsme se podíleli na tom, že jsme propálili spoustu těch míst, jako jo, propálili, ale jako to by stejně prasklo někdy a to dneska už, jestli někdo natočí nějaký video nebo ne, já si nemyslím, že to je úplně zásadní. Jsou věci, které by se dělat úplně jako nemuseli, aby se to pouštilo jako úplně nějak extra hurá, hurá do světa. My jsme se samozřejmě vždycky, proto mě ani už pak nebavilo natáčet v těch Čechách, protože jsi musel
nemohl si točit přírodu, nemohl si točit okolí, točilo se to vždycky proti nějakému stromu, který snažil se s nějakým způsobem maskovat to místo a to není ono. Proto radši, proto i ten car time jsem vlastně netočil tak dlouho, protože radši bych jel někam ven, kde je to každému prostě jedno, kde po mně nebude nikdo štěkat a tady poslouchat nějaký lidi, jsem tam něco propálil, tohleto a to už jsem sakra starý, abych tady poslouchal nějaký takovýhle keci a nemám to prostě zapotřebí, no. Ale bohužel jako je to tak, jako, jo, že nějaké věci se dělat prostě nemusely, taky si myslím, že jsem nějaké jako, věci točit úplně nemusel a asi mě za to nějaký lidi nebudou mít rádi, ale nebylo to nikdy jakoby, s takovým svědomím, že bych si řekl, hele, seru na to, jako, tak, takhle to úplně nebylo, ale prostě z nějakého důvodu to pak prostě prasklo. A teď třeba, co jsme točili pro tu televizi, tak jsem točil fakt na tom místě, na tom Labi, kde mám tu chajdu. A jsem si řekl, tak dobrý, tak si prostě propálím to svoje místo. No. To mi jako nikoho jako extra nenasal. Hej, hej, jasne, rozumiem, rozumiem. S týmto sa potýka veľa, veľa ľudí, čo točí videá a nejakým spôsobom publikuje fotky, určite áno, určite áno. A, OK, poďme ďalej. Tuto je taká zaujímavá otázka, ja teda dúfam, že ju položím správne, pýta sa Ľudek. Vím, že si s Kínem spolupracoval na jeho celosvetovej kaprárskej online soutěži Tox Big Force Carp a založil si na carpfishingu i vlastní týmovou soutěž na stejných principech, která byla dle přihlášených týmů pro všechny velmi zajímavá. Chtěl jsem se zeptat, jestli víš aktuálně o nějaké takové soutěži nebo evropské online soutěži, která momentálně probíhá nebo bude probíhat. Podle mě je to zvlášť v téhle covid době skvělá alternativa k rušením závodům. Co si o tom myslíš ty? Dík, Luděk. Čau, Luďku, hele, to je jako taková hezká otázka, moc hezká a i dobrý postřeh. Takhle bych třeba vůbec nepřemýšlel. Já jsem k tomu Toxu nějakým způsobem přišel, s tím Kýnem jsme to tenkrát dávali dohromady. Přišlo mi to zajímavé, ale po těch zkušenostech pak, který jsem měl z toho carpfishingu, kde my jsme tam vlastně tenkrát rozjeli, tam byla soutěž s Tence Testerem, která spočívala v tom, že lidi jakoby ty mladí kluci měli posílat takový ten klasický výstup zprávy od vody, že jo, nějaký počet fotek k tomu, aby to prostě vypadalo to, co si ty firmy představujou. A vlastně bylo tam pak, že ty, který vybereme, si budou moct v tom pořadí, v jakém se umístili, možnost vybrat, že se stanou testerem nějakých těch firm. Což některý u těch firm možná ještě dneska jsou. A bylo to fakt zajímavý. Tahle ta soutěž byla samozřejmě dobrá, ale seděli jsme třeba s lidmi ze Sportcarpu, s panem Václavíkem, který mi na rovinu řekl, že prostě on do toho nepůjde, protože jestli uvidí, že někdo je jako dobrý, tak se ho stáhne prostě dřív, než ta soutěž skončí. No tak to samozřejmě dopadlo, že jo. Když ta soutěž dopadla tak jako podivně, nějak některý lidi zajímaví, kteří tam byli, tak už byli chycený ještě než ta soutěž skončila. Pak jsme tam měli soutěž týmovou, a pak tam byla soutěž o nejlepší fotografii, kde se vlastně hlasovalo. No tak tam si lidi zase na to hlasování, zrovna jsem furt došli s ajťákama, to se tam dávali nějaký roboty, který za ně hlasovali, prostě to úplně jako peklo. A týmová soutěž, si vymýšleli prostě nějaký váhy. Jako internetové soutěže, prostě jsi ve virtuálním světě nějakým, kde si jako lidi můžou vymyslet v podstatě, co chtějí, a strašně špatným způsobem se to nějak hodnotí tak, aby to bylo objektivní a spravedlivý. Takže z toho jsem taky vyskočil a ani jako nevím, jak by to mělo být. Já už jsem jako toho vymýšlel spoustu. Tady to z mýho pohledu třeba byly moc hezký soutěže, který jsem na tom kartajmu měl nebo kartfishingu měl a vymyslel jsem je. Problém byl v tom, že prostě se vždycky našli nějaký lidi, kteří se to snažili nějak ojebat. A na to jsem narážel prostě furt a úplně mi to jako zhnusilo jako dělat prostě tam podnikat tam cokoliv dalšího, protože takhle to prostě bylo a takhle to v té společnosti prostě je. Jo, že nemůžeš spolíhat na to, že narazíš na pár tu férových lidí, to si můžete udělat s klukama mezi sebou, jo, že víš, že to prostě bude tak, jak se řekne, ale tady to prostě nefungovalo. Jo, kvůli pytli, pelet jsou lidi schopní udělat jako cokoliv. To jsou blázni, no. OK, ty si spomínal Jack Sparrow. Kdy bude kulička Jack Sparrow oficiálně na e-shopu? Já si myslím, že za měsíc, začátkem dubna by to mohla vejít. Začátkem dubna. Aby jsme stěli ještě nějakou tu jarní vlnu, na kterou si myslím, že ta kulička bude fakt dobrá. Ona chytala i na podzim, je výborná do bahna,
ale přitáhnu ji oproti tomu, co jí mám udělanou teďka. Já jsem teda byl dvakrát na rybách letos jenom, ale vždycky jsem chytil. Inak veľmi veľa ľudí nás tu aj zdravilo, aj teda samozrejme teba, a tuto je jedno také pozdravenie, Brožík 89, zdarec Dave, pozdravujete Terka, mnej se fajn a hlavne zdraví kamaráde, musím se brzo staviť. Také zdravím, také, to sú fajn ľudia. Tak, toto máme. Giuseppe, ahoj, pri chytání na laby si zástance masívneho nebo střídmeho krmení? Ale záleží to od místa a od období. Jo? Zase na laby třeba je hodně zajímavý, si myslím, sledovat průtok. Znám lidi, kteří jezdí vyloženě na místa, kde se tedy by zdržel při vyšším průtoku třeba nějak. Jsou tam prostě takový místa, kde se ta ryba prostě stahuje a schovává se trošičku před tím velkým proudem a tam opravdu pak není nějak potřeba extra krmit, protože ty ryby tam prostě jsou. Ale zase podle období mám třeba takový poznatek, který nevím, jako jestli je úplně správný, ale vždycky mi to tak fungovalo, že když já jsem třeba na podzim na laby, když přišla nějaká ta půlka září, jsem úplně vysadil bojlíř z rybích mouček a začal jsem chytat na sladší věci. A fungovalo mi to. Ale fungovalo mi to zase třeba ten měsíc, dva, až do té doby, než se ta voda začala nějakým způsobem jakoby hodně ochlazovat. Jo? A dělal jsem to z toho důvodu, že přece jenom ty kuličky z těch rybích mouček jsou prostě častěji používaný a do toho hlavy jich spadne strašlivý množství jako během toho roku. A na ten podzim, kdy se ta ryba jakoby rozežírala, tak jsem tam švihal ty sladší kuličky a opravdu jsem na tom měl úspěchy, ale pak zase, když se ta voda ochladila, už byla studená, tak třeba ten biomarín začal být takový hodně efektivní. Zase to jsem to přikláněl k tomu, že byla už ta přirozená potrava, že tam prostě nebyla a ta ryba měla tendenci po ní nějakým způsobem pátrat a proto hledala zase tyhle ty jakoby kuličky, které ji nějakým způsobem tu přirozenou potravu simulovaly, což je třeba ten biomarín. Pak před třením, když se ta voda už otepluje, to bylo znamená někde ten květen, půlka května, tak jsem zase začal chytat na ty sladší koule. Fungoval mi parádně ten cream seed. A nevím, jestli to třeba zase není z toho důvodu, že ta ryba před tím třením potřebuje nějaký cukry, víš, nebo něco takového, že potřebuje do sebe dostat něco prostě jiného. A takhle mi to tam fungovalo. Co se týče toho krmení, samozřejmě jako na tom laby, a myslím si, že ta řeka, kde nejsou jenom kapři, je tam spousta bílé ryby a na tom labích je hrozně moc těch ryb. A vidím to, že mám na zahradě mám jezírko s kujkaprama. Uhum. A takže samozřejmě házím jim boilies a nemám jich tam moc, ten malinký jezírko, a když vidím, co ten kapr je schopný za půl minuty sežrat, tak jako opravdu tu řeku neukrmíš. To prostě ve chvíli, kdy ty ryby jsou aktivní a žerou, tak to neukrmíš, protože to je neskutečný, co ten kapr jako je schopný během 30 vteřin sežrat. To je masakr úplně. To je ťuk, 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 ale má je sází ty kůle do sebe, si sežere. Za 30 vteřin jsem schopný říct, že jich sežere 20 těch kuliček. No, možná 15, že každou druhou vteřinu prostě spolkne tu kuličku. Úplně bez problémů. Říkal jsem si, že nějak bude válcovat v těch požerákách prdlaj. Prostě to je lup, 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 lup a jde. Sranda. Super, zaujímavý postřeh. A Ivo Grenar. Ahoj Davide, máš koupenou povolenku na Bled? Ne, nemám koupenou povolenku na Bled a řešil bych to až ve chvíli, kdy budu vědět, že tam opravdu pojedu. A asi by se o to postaral Enrico, jo, když bychom tam jeli, tak by pro mě měl nachystanou. A Emilo Bitko, ahoj, nějaká akcia na Slovensku alebo něco s Kubom Fabianom? Ale určitě. S Kubou se vždycky rád potkám, je s ním ohromná legrace a když jsme spolu natáčeli, tak jsme se toho vždycky užili. Na Slovensku bychom se určitě rád podívat. Máme takový nevyřízený účet ještě spolu na, řekali jsme to, Medvědí jezero, tam jsme točili jedno video, tak s takovou kočkou jsme se tam potkali s Helmutem a tak si myslím, že tam bychom se měli vrátit, že tam bychom to měli jako dorazit, protože Kubovi tam spadl velký kapr a já jsem nic extra jako velkýho nechyt a už jsme se o tom jako několikrát bavili, takže si myslím, že s Kubou tenhle rok určitě něco podnikneme i z toho důvodu, že vlastně Kuba
Kuba je tváří a dělá marketing pro Giants Fishing a pokud se bude dělat Carp Time, tak zase se v tom Giants Fishing bude nějakým způsobem angažovat, takže pokud bude Carp Time, tak tam 100% bude i nějaký video s Kubou. Super, super, OK. A Jiří Moltas, čau, chci se zeptat, kolik bude stát KG Boilies? Asi pravděpodobně myslí toho Jack Sparrow? No, ale tím, že tam opravdu dávám všechno, co si myslím, a neměl jsem ani čas, ani možnost to nějakým způsobem jako uskromnit tu kouli, tak bude to kolem 300 korun za kilo těch kuliček, protože já mám opravdu výrobu kolem 180-200 korun. Jako jo, takže nekupuju ty suroviny v nějakém ohromném množství, takže zase pohybuju prostě na takových cenách. A hlavně už to prostě nedokážu aktuálně. OK, bomba. A Orava Fishing, koľko členov štábu treba so sebou ťahať na jedno natáčanie? Koľko tam máš ľudí, napríklad pri nejakom Carp Time, keď ste mali veľkú produkciu, alebo možno aj teraz preto ČT? Ale Carp Time nebyl nikdy veľká produkcia, tam sme byli dva väčšinou, nebo jeden kameraman jezdil, a nebo som pak už točil ja a třeba ešte jeden kameraman. Ale pro tu televizi to už bylo jako hustý, no. To už bylo jako třeba 7-8 lidí byl ten štáb, byla režisérka, dva kameramani, někdy tři kameramani, zvukaři, jo, to už je matec. To už je fakt matec. To je halus, já zkušenost takovou. Jo, takže tak to lidi, kteří to viděli, tak se tím ohromně bavili, si myslím. To je zajímavé. A ono to není jenom o tom, no pak, že jo, musíš ty lidi taky se musí nakrmit, že jo, nějak, takže tam furt někdo jezdí někam pro jídlo a musí někde spát, protože do bivaku se všichni nevejdou. Milan Enčev měl hrůzu spát v bivaku jako ze začátku, takže to taky nešlo, že jo, paní režisérka tam osláky na hotel, vždycky jsme to vždycky večer odjezd, ráno příjezd. No a co se dalo, já jsem kolikrát se stalo, že já už jsem měl ráno nachytáno, takže jsem sem volal, že jo, rychle, že mám rybu na prutě, tak prostě se řídil kameraman prostě a tam stál s prutem, tahal rybu. Husté, husté, sranda, sranda. Dobre, super, aj takéto behind the scene, dobre, bomba, bomba. A Miloš Mildo, a bolo natáčanie v Holandsku v noci naozaj také nebezpečné, ako to vyzeralo? Ne, práve, že nebylo vôbec nebezpečný, což mě hrozně překvapilo, když jsem se pak vrátil vlastně domů, tak jsem si říkal, že mnohem víc by jsem se bál postavit si ten bivak někde u nás tam na té malé vesnici, co jsem bydlel, kousek za Prahou, než to v Amsterdamu. Bylo to sice na místě, kde se střílí, jako jede tam nelegální obchod s drogama, to jsme tam měli jako rybáře, který dělal u policie, tak řekl, co se tam prostě děje, ale bylo tam vlastně černošský sídliště. Ještě je to rozdělený tak, že vlastně tadyhle jsou nějaký jakoby z Nigérie, jo, a mají to tam rozkastovaný, tak všelijak, ale absolutně jsem se tam nebál. Absolutně jsem tam nebál a dost paradoxní bylo, že právě tyhle ty jako místní zavolali na nás policii, protože si mysleli, že jsme přistěhovalci a spíme tam ve stanech. Oni tam práškové dipy predávali. No, ale jinak to bylo jako opravdu úplně v pohodě. Absolutně jsem neměl strach, fakt ne. Nikdo si nás nevšímal. No, přišli se zeptat, jako, jde to, nejde to, že některý byli rybáři, ale bylo to úplně jako v pohodě. Fakt v pohodě. OK, super, super. No, za začátku jsme tam nějaký výstup, jsme někde zastavili, jeli jsme do toho parku, kde byly ty jezírka, tam to bylo podivný, ale pak na tom sídliště samotném to bylo úplně v pohodě. OK, OK. Radek Zach. Ahoj, Dave, rybársky si jasnej, ale co muzika? Ještě hraješ? Opatruj se, Bejku. Ale nehraju, no. Hraju občas na kytaru ještě, protože sbírám i starý kytary, nějaký jsem sbíral, já už jsem je teda, jako většinu jsem jich prodal, nějaký jsem se nechal, ale není na to opravdu čas. Jako aktivně už ne. Co se týče toho DJingu, tak jsem naposledy hrál někdy 4 roky zpátky na Party Legends s Chrisem Sadlerem, s Twixem ještě nějak, že se nás tam Chris pozval. A to bylo poslední vystoupení a na nic externového se asi jako vůbec nechystám. A s tou kapelou, jestli se vám verču tady mojí, tak jsem říkal, že bychom s kapelou na té svatbě zahráli, protože bych tam chtěl mít, já jsem chtěl bych tam udělat nějaký mejdánek pořádný, tak tam by byl prostě punk.
Takže pokud bude svatba, tak bude ještě poslední pánk taky. Super, super, OK. Petr Gára Garáček. Ahoj, Davide. Rozkoš. Jak ji aktuálně vnímáš? Vytáhnete to domů? Vyzkoušet si tuhle vodu? Táhne mě to tam moc. Dokonce jsme s Verčou nějak domluvený, že na starý kolena bychom se do toho Hronova, kde má maminka barák, třeba nastěhovali. K Rozkoši mám krásný vztah, to je prostě vždycky to bude moje srdcovka veliká. Byli jsme tam točit ten minulý rok za rybami po Česku, nepovedlo se mi tam chytit velkou rybu. Protože jsme tam přijeli, naházeli tam nějakou násadu, takže to bylo o strašně moc rybách, ale malejch. Ale určitě jako jo, to pro mě je to opravdu zásadní voda mýho života, kde jsem nechyt kapra nad 15 kilo. Takže ten plán chytit kapra nad 15 kilo na Rozkoši je dlouhodobý, ale už jsem se tam strašně dlouho nedostal. Že s Jirkou Oždáněm právě s kamarádem velkým mým taky se tam chystáme, on je tam vždycky zve a vždycky řeknu jasně, jo, jedem, ale stejně jsem se tam nikdy nedostal. Takže i letos je to v plánu. OK, super, super. A Rudiko Karb Rudik. Ahoj, je k dostání ještě legendární stojan Amiaut Kombi Karb? Myslím, že to ještě nějaké pokračovalo. Ne, hele, tohle to byl stojan, který nějakým způsobem distribuoval Imperial Baits. Max to nějak, to byla nějaká dohoda mezi Amiaudem a Nolertem, který se nechal na tom, to byl původně stojan od Amiaudu a Nolert tam nechal udělat nějaký úpravy a pojmenoval se to takhle, ale i s Amiaudem se rozhádal, takže to nefungovalo už pak taky. Myslím si, že ne, to by musel hledat někde jakoby po internetu, jestli to někdo bude prodávat, ale to už se asi nevyrábí. OK. Sisánek 86. Martin Jandík a jeho kopie Carp Timeu projektem Carp Show. Ja myslím, že on aj Martin niečo také hovoril, že tam chvíľu bol nejaký taký konflikt alebo niečo také, že tam niečo také nastalo. Jaký máš ty na to pohľad? Ja som žiadny konflikt nevyrobil. OK, ideme ďalej. A OK, tuto je Martin Kavický. Jak si spokojený s dobou lovu v Českej republike a čo by si preto chcel spraviť pre zmenu? Aspoň ako na SK, akože na Slovensku, aby ste mohli chytať non-stop 5 mesiacov. Tohle je vec, ktorú vám hrozne závidíme, si myslím, ale z nejakého dôvodu je to tady u nás neprúchodný, ja tomu úplne nerozumiem, abych pravdu řekl. Nejsem úplne človek, ktorý by řešil politiku a takovýhle nejaký vec, nikdy som sa do toho nemontoval a nechci bejt ani nejak kým rádcem a kazatelem. Tady samozřejmě to mrzí. Na některých úsecích tady se ta 24 povolila, ale nikdy to nedělalo dobrotu prostě. Jo, nájezdy, karavany, prostě nedělalo to fakt jakoby, myslím si, že to neudělalo to, co mělo. Ale je vidět, že na tom Slovensku to prostě funguje a je to v pohodě. Takže možná, kdyby se to udělalo celoplošně, a na ty měsíce, jako to máte vy, já nevím, nevidím jako důvod, proč by to nemělo fungovat, ale nefungovalo to. A třeba pro mě je to jako totální průšvih, protože já se jakoby přes den prakticky na ryby nedostanu. Jo. Já když se dostanu, tak prostě po práci, večer, a to znamená, že máš pár hodin na chytání a ještě jsem z té práce tak dobitej, že většinou jako usnu. A pak se třeba nehodím ráno, nebo ale jako, už je to fakt jako na krev, anebo samozřejmě jako přiznám, že prostě párkrát jsem si to přes tu noc lajznul, když jsem věděl, že by to mělo být nějak v klidu, ale říkám, je to prostě porušování nějakých předpisů. Spolíhám vždycky na to, že kdyby někdo přišel, tak bude mít to v hlavě srovnáno a nějakým způsobem takovýhle mu to vysvětlíš, protože prostě jako nemáš s tou prací, kterou mám, jako nemáš jako možnost s rodinou, že ho si zachytat nějak jako normálně. Takže já už nejezdím na několika denní výpravě, já jezdím na jednodenní výpravě. A asi jako, chtěl bych to, prostě chtěl bych to mít aspoň tak, jako to máte vy, a aby těch pár měsíců se ta 24 chytat dala. A pokud se to nevyzkouší, tak prostě nebudeme vědět, co to udělá. Že? Hej, hej, OK, super pohled, jasné. Tuto je aj v čete jedna otázka. Heluše, Beluše. Ahoj, Davčo. Co ty a Tovačovská jezera?
Byl jsem se tam jednou podívat, když jsme točili Car Time, měl tam Michal Kučera nějakou casting show. Já jsem Tovačov viděl jednou v životě, ale jezdí tam kamarádi, a taky jsou tam nějaký změny, vydávaly se tam nějaký povolenky pro ty místní, myslím, že si skupil povolenku asi za 15 tisíc, měl si v tom, teď nevím, kolik docházek, asi 100, a teď jim to snad krátili jakoby na polovinu, takže už to vychází bylo jako 300 korun na den, ta docházka, když si koupíš tady tu celoroční povolenku, což mi přijde jako úplný blázinec, taky jsou to lidi, kteří se tam šli posedět v podstatě na pár hodin a už si jim to posílala jako celá docházka. Prostě ty prachy bohužel hejbou světem a hejbou i rybařinou a dojíždějí na to i takovýhle vody. Ne, že by na to dojížděly ty vody, ale dojíždějí na to slušní lidi, kteří na nich třeba jako chytají. No. Jasné, super. Celkově tady jako vidím, že se tady těm rybářům nějak extra nenadržuje v těch Čechách. Jo? Když vidíš u Labe, co se děje, co se tam udělalo pro cyklisty, kdy třeba na tom úseku, kde já chytám, se během jednoho dne, ale to bylo fakt během jednoho dne, vykácela obrovská alej nádherných starých stromů. Jo? A pak ti tam prostě po roce přijede nějaká baba z životního prostředí a začne ti tam kecat něco o nějakých ptákách. Jo, tak to si jako tím otvírá kudla v kapse a říkáš si, jestli se teda sakra někdo nezbláznil, protože řešit nějaký ptáky potom, co tam vykácejí prostě jako 100 stromů a udělají tam betonovou cyklostezku, tak to mi přijde jako naprosto absurdní a ty cyklostezky za chvíli budou všude. Jo, a nedbá se na to vůbec, že tam je nějaká chatová oblast. Já když dneska otevřu branku na zahradě a vyběhne mi tam dítě, tak ho přijede cyklista. A když leze do vody, tak tam ještě jezdí člun, je tam prostě, tahají tam wakeboard za sebou. Takže když leze do vody, tak mi to malý dítě tam utopí člun, protože jsou tam furt vzhledu takový vlny, že se tam prostě nedá nic. Jo, a ty máš tam zahradu. Takže je to takový jako podivný. Ale je to tak. Jako pro ty rybáře se tady opravdu nic nedělá a přijde mi to každý rok, je to prostě horší. Je tam nějaké letiště, což to bude v tom vlastně našem pořadu za rybami po Česku, kde jsme natáčeli, Milan Enčev tam letěl s nějakým týpkem letadlem a lítali nad Labem. Pak jsme volali starostovi, jestli by k tomu nechtěl něco říct, k tomu letišti, tak pan starosta se k tomu neměl. No samozřejmě jsme záhy zjistili, proč se k tomu nějak neměl, protože už tam jsou cedule, že letiště konec a ten pozemek se rozparceluje a udělají se tam zahrady u Labe a bude se to pronajímat. A bylo to v podstatě jediný letiště ve střední Evropě, který byl takhle blízko u vody. To je fakt akože smutné ináč, že keď sa človek nad tým zamyslí, že na všelijaké odvetvia sa prihliada na ten rybolov vôbec, no. Asi se přihlídá tam, kde prostě ležejí ty velký peníze a tady asi prostě nejsou, víš, úplně. Hej, chápem. OK, pojďme ďalej. Georgík 12. Ahoj, Davide, jen tě chci pozdravit a poděkovat ti, že mám možnost chytat na JS, to je asi Jack Sparrow, a Forge Teco. Jo, taky děkuju, vážím se toho. Pozrieme, že či tu je. Don Pelados, už ho vidím. Ano, Mário došiel. Ahoj, Davide, jak se ti líbí na severu Čech? Už si byl vyzkoušet pískovny u České Lípy? Čau, Dané. Líbí se mi tady moc. Jsem tady fakt spokojený, ale na ty pískovny jsem se ještě nedostal. Byl jsem se tam podívat na závodech a plány už nějakou, už tady skládám minimální výbavu a že bych tam jezdil na skútru se na pár hodin dneska nahodit. OK, super. Další otázka od Pepo Švarca. Čau. Jaký je ideální, alebo teda normální průtok asi na Labe? Ale tak to je těžký říct, to je opravdu od místa. Jo? Na každém místě se to bude chovat jinak. Jak jsem ti říkal, nebo jak už jsem zmiňoval někde na začátku, prostě podle toho průtoku musíš přemýšlet o tom, kde se ta ryba bude pohybovat. Jo? To znamená, myslím si, že když ten průtok prostě není žádný, tak ta ryba nemá důvod se zdržovat někde za nějakýma hrázema nebo v nějakých ramínkách nebo někde prostě bude rozjetá klasicky po celý řece. Jo, samozřejmě se to závisí od období, jo, ale pak ve chvíli, kdy se ten průtok nějakým způsobem zvětšuje a zvětšuje se až pak do nějakých extrémů, tak samozřejmě
Na většině míst je to chytání prakticky nemožné, ale jsou místa, kde se dá předpokládat výskyt těch ryb, který se prostě jezdí schovat před tím průtokem a jezdí si odpočinout. A na to je potřeba se zaměřit. Takže neřekl bych, jaký průtok je ideální. Prostě pro každé místo na tom Labi je ideální určitý průtok. Takhle. Hej, hej, a treba sa prispôsobiť. Jasné, chápem, chápem, OK. Speedy 2222, skúšal si v UK okrem morského rybolovu aj muškarenie, alebo ťa to minulo tak ako kapre? Taky mi to minulo, opravdu jsme jezdili jenom na to moře. Já jsem kamaráda Nejtna, který mě bral na moře, na pláži jsme tam jezdili a vzali jsme tam nějaký chobotničky a chytali jsme platýze a pak v přístavu jsme normálně na vláčku chytali tresky. Muškařina, Dobre. kapra, vůbec nic. Zistresky kolem rybáži. Davide, využil si možnosť v televíznym pořadu, co ste točili, mluviť o situácii stezky kolem Labe versus rybáži? Měli jsme tam pána ze životního prostředí, je to natočený, ale bohužel z nějakého důvodu to není jakoby mojí vinou, já jsem to nestříhal, to si řešil prostě střih a paní režisérka, tak tohleto povídání s tím pánem z toho životního prostředí tam není, ale je to natočený a já určitě ten materiál někde použiju, jestli ho použiju do Car Timeu nebo někde ho dáme. Bylo to v podstatě o tom, že si rybáři neustále stěžují na to, že tamhle se nemůže bivakovat a tamhle se nemůže bivakovat, ale vlastně jsou to rezervace, kde to bivakování nebylo nikdy povolené, ale nějakým způsobem se tolerovalo roku. Ale ty rybáři si to takovým způsobem nevážili, že je tam neustále prostě bordel a to jak jako nějaký organický odpad z lidského těla nebo prostě vyhozený obaly od všeho prostě možného, že se to prostě zakázalo a bohužel už jsou dneska úseky na tom Labi, kde to bivakování je zakázané a tak to zůstane. Jasné, jasné, chápem. Dobré, máme poslední otázku, Carp Fanatics. Jaký je tvůj nejnavíjak? Ale stará dajva, vždycky stará dajva, mám 5000 T. Já jsem toho hodně, mám 5000 T dajvy a mám starý Shimano Power Aero Type. To jsou jako dělníci úplně největší, to má dvojitý Elox a to je prostě nezničitelný naviják. Takže mám tady ty navijáky a jiný nepotřebuji. Presne tak. Super. David, já bych ti chtěl velmi pěkně poděkovat za tvůj čas. Že si tu s nami strávil skoro 2 hodiny, zodpovedal všetky otázky, ktoré tu diváci mali na teba pripravené a že teda si so mnou prebral tie témy, ktoré som si naopak pripravil ja. A bolo to super. Ja moc ďakujem, bolo to fajn. Super. Ďakujeme takisto aj všetkým, ktorí ste tento podcast sledovali, tí, čo ste ho nevideli celý. Zajtra 18:00 v premiére na Ultimate Car TV na YouTube. A takisto aj na všetkých hudobných platformách Spotify, Anchor, takže kľudne doslúchate kdekoľvek, na bicykli, vo fitku, v robote, kdekoľvek. Ešte raz, David, ďakujem veľmi pekne a prajem ti pekný večer. Dobre, je sa hezky, ahoj.